Michal Hubík podcast, můžeš podpořit nákupem produktu značky Vilgain na odkaze actint.cz lomeno mhp. Díky moc. Viktorie Hlaváčková je streamerka a profesionální hráčka. To není pravda, že jo? Nebo je? Mm, no, jako nejsem profesionální hráčka, i když jako z jakého úlu se Strike. to veme counter strike go je tvoje nebo byla to tvoje nejsilnější hra? Byla byla, no, byla. Byla to hra, na který jsem rozhodně jako uh, postavila vlastně celý ten kanál. Kanál, myslíš teďka Vitrolku nebo no. Vitrolka už není no. ten hlavní charakter, který si vybudovala? Ne ne ne, ten hlavní charakter je Viktorka a potom vlastně Vitrolka se tam používalo. Já jsem ho měl, já jsem tenhle nick to vymyslel můj kamarád, no. uh, Matuš, mu dám tady kredit uh -huh. a uh, je to vlastně spojení mýho jména a troll, protože jsem prostě byla jako super troll a to jsem používala na LOLku tenkrát uh -huh. a vlastně když jsem si já už jsem Instagram měla měla jsem tam, myslím, svoje jméno, nebo tenkrát ještě starý nick a vlastně jsem to chtěla jako rebrandnout k tomu, ale Viktorka bylo zabraný, tak jsem tam Aha. prostě simply jako dala vetrolka. Přemýšlela jsem, že to změníme na tom Twitchi, ale lidi říkali, ať to jako nedělám, tak prostě je to takováhle jako mystifikace lidí. Já procvičuju vlastně tím jejich um, mozek, víš? Oni jo, jejich jako inteligenci. Trénujou. Na mě to úplně taky tak působí, mm -hmm. ale říkal jsem si na začátku... Uh, s, já jsem tě zaznamenal to už je další dobu. My jsme měli i myslím nějakou s Aktinem spolupráci, chvilku, a říkám vitrolka. To je docela zajímavý, jako vitrolka. Mm -hmm. No a pak jsem si jistil, že se jmenuješ jako Viktorie. Aha, to je clever. <laughs> no, no, no. Uh, no, bohužel toho... jsem to nevymyslela já, no. Jo, boži, jo, si nebudu připisovat kredity za to. To nevadí. Um, Streamerka slash, takže bys se nenazvala pro, pro gamer, ale, mm. ale začala streamovat Counter-Strike Go a v tom mm -hmm. byla jakože dobrá. Mm -hmm. Nebo že ty začala streamovat už v 15 letech? Mm -hmm. Už je. v 15 letech? No, je to. Takže už děláš 8 let stream? To, no, není, to ani Twitch let... ještě nebyl včas? Ne, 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 já jsem uh, mě bylo čerstvě 16, když jsem a, začala, takže já to vlastně mám nějak okolo listopadu, okolo narozenin, a, takže to teď bude 8 let vlastně, jo. Co? ale tenkrát jsem to zapla jako párkrát vlastně, to bylo třeba dvakrát za měsíc a pak až vlastně za půl roku jsem v, to bylo myslím v létě já se tenkrát pamatuju, že jsem měla jít na nějakou brigádu, co mi máma domluvila ale byla to nějaká brigáda v lahůdkách, takže bych musela stávat hrozně brzo, ještě jako dojíždět jako vlakem. Jako krájet salámy? Ale... no, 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 právě Aha. a chlebíčky prodávat. A to bylo v Praze? Ne, ne, ne to bylo v Říčanech, já jsem v tenkrát... Takže jsem... taková ta oldschoolová Jo, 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 fakt, fakt, taková ta oldschoolová prostě <laughs> No a protože jako by mě druhá, druhá, druhá vlastně možnost byla jako práce u táty, kde já jsem prostě pracovala v podstatě jako od jak živa, jsem mu jako pomáhala, ve volném čase jsem tam byla a to už mě jako nebavilo, protože jsem tam byla celý život. No a vlastně mě to tak odradilo to stávání ve čtyři ráno, že jsem řekla, že, že budu doma, možná třeba budu k tomu tátovi, když jako bude potřeba, ale vlastně začala jsem streamovat jako naplno a začalo, začalo to fungovat. A to je ti furt 16 let a jsi na Twitchi už? <laughs> Nebo v kolik tě je teďka? Je mi, je mi třeba 20. No, já vím, že teď, ale no. jakože, myslím, v tu dobu, víš, když teďka uh, řekneš si ne, lahutkárna ne, mm -hmm. uh, protože ve čtyři ráno bys musela stávat do lahutkárny. Mm -hmm. To je nějaká hodně. Brzo, ne? No, no, je, no. Tam, no to je no. Mm. no. No a řekla jsi si, no tak radši budu jakože streamovat a jak si to tomu? No je? to já jsem si jako neřekla, že radši budu streamovat, ale prostě jako moje lenost mě jako, jako zlomila v tomhle. Že ale vlastně... už předtím trochu streamovala nebo? Jo, jo, trochu s tím streamovala a jak no, tak. Jak jsi dostala k tomu, proč vůbec začneš takhle v 16 letech? Jako co, jako streamovat? Protože jsi hrála hry? Jo, já jsem hrála hry, a. No, jako dlouho a vlastně kdykoliv jako jsem koukala, že jo, na streamery, ono to začalo tak, že Jasně. jsem hrála hry, pak jsem hrála jako lolko, tady to, koukala jsem na youtubery různý a tak, mm -hmm. no a pak vlastně jsem objevila streamery, tenkrát si pamatuji, že jsem objevila Herdina a prostě já jsem jako na to se podívala, já jsem se podívala na ten jeho stream a věděla jsem, že hele, tohle je jako něco pro mě, protože tam hraje ty hry a hrozně se tam mluví, jo, a je tam interakce, mm. je tam vlastně ta pozornost od těch lidí, což já jsem už jako odmala prostě. Já jsem byla takový to dítě, že přišlo na nějakou rodinnou oslavu a všichni o něm věděli, jo, jakože. Mm. Co jsi je... dělala třeba? pořád jsem s nima jako mluvila, předváděla no. jsem se, ukazovala jsem pořád něco, jsem vymýšlela, jako strhávala jsem tu pozornost vždycky na sebe a věděla jsem, že tohle je to, co jako chci dělat a co by mě bavilo. Že opravdu ta interakce s těmi lidmi a celý se mi to tak hrozně líbilo, mm -hmm. že jsem věděla, že to je ono. No a tak jsem prostě začala, no. To z těch už takhle brzo jsi si říkala, jo, tohle chci. Jo. Jak se to stalo vůbec ke hrám jako holka? Většinou holky nehrajou hry. Mm -hmm. Že si s panem. Hm. <laughs> nevím, jakože dnešní holky s čím si hrajou, jo, ale, ale hry většinou jsou pro kluky, protože to je kompetitivní prostředí, je i docela toxický, že tam mm. lidi neberou servítky, protože je to všechno, jo, digitální, uh -huh, uh -huh. no, tak a jak ti to k tomu přivedlo, protože ty začala s asi rovnou onlinem, ty jsi nezačala žádný single player games a mm -mm. tak. A hele, vlastně to setkání s těma hrama tenkrát poprvé bylo, asi, když jsem hrála nějaký The Sims, to jsem jako hodně, já jsem trávila hodně času na počítači, mě to bavilo, hlavně tenkrát já jsem závodně jezdila na koních, takže tam byla krásná rovnováha toho, že já jsem opravdu byla 8, i klidně 10 hodin denně ve stáji, venku, hmm. mezi koňma v lese a pak prostě třeba jeden den jsem se zavřela a byla jsem schopna 8 hodin hrát ty simíky, jo. takže tam byla taková hezká rovnováha v tomhle. No a potom vlastně... Uh, asi úplně si myslím, že nejvíc mě k tomu přivedl ten, ten hlavní tahač, byl můj nevlastní bratr. Mm -hmm. Já jsem byla jedináček do té doby, to mi bylo asi 12 nebo 13, a měla jsem vlastně nevlastního bratrance, až na to, že já jsem tenkrát nevěděla, že je nevlastní. No mm -hmm. a on k nám, samozřejmě, my jsme se vydali u babičky, takže vždycky na jeho notebooku jsme tam něco hráli. No a pak vlastně jel k nám na prázdniny, asi. 14 dní, něco takovýho. Prostě no, uh, Jo, to jsme byli tam u těch těch říčan. No a vlastně po těch 14 dnech, protože jako na to navazuje hrozně jako složitá rodinná situace, kterou jako asi nechci dopodrobná, mm. ale uh, po té době, protože moje mamka ho měla dost ráda a ten život k němu nebyl úplně fér vždycky, tak uh, mamka prostě za mnou jeden večer přišla a řekla, hele Vicky, co kdyby jako Luky s náma už tady zůstal, jako mm. navždy. Mm. No a samozřejmě pro mě jako jedináčka, že jo, <laughs> ne, <laughs> jako <laughs> Dobre, <nele. laughs> jako bylo to takový, že, uh, že samozřejmě ještě jak jsem jako jednička, jo, a, a, jako, a to a. pozornost a teď si říkám, ty, jako, mm. jo, ale zároveň se mi to jako hrozně líbilo, o, protože on tenkrát přinesl právě notebook, že jo, a Jásný. Minecraft a. a Diablo a tyhle věci a. jsme hráli. A, a ty jsme starý? Uh, on je o rok mladší, jo. takže my jsme hráli spolu prostě mm -hmm. a to se mi hrozně líbilo, no, pak i LOLko jsme právě začali tam hrát a pamatuju si, že z Minecraftu jsem na LOLko přešla kvůli jako jednomu uh, devátákovi, který se mi líbil na základce, mm -hmm. že on jako hrál to LOLko, takže pak jsem i přešla úplně do těch her, ale opravdu k těm hrám jako takovým si myslím, že mě nejvíc přivedl ten můj vlastně nevlastní brácha, no, takže jo, že League of Legends a tam mm. začala, že tak jo. on tam byl ten kluk mm. a jako mm. jak se tam k němu jako přestala jako chtěla dostat uh. <laughs> No tak to byla taková, vždycky ty lidi, co hrajou ty hry, tak ty komunity jsou, že on tenkrát TeamSpeak, dneska mm -hmm. už spíš Discord, ale taky pořád TeamSpeak a, a tak se zhlukují různé skupiny facebookové a, a tak, uh, takže se to takhle zhlukuje, no a my jsme uh, na nějakých serverech hráli Minecraft a oni čím dál tím míň začali hrát Minecraft a víc to střídali za to lolko a já mm -hmm. jsem to lolko neuměla a hrozně mě to lákalo, že vlastně ty moje kamarádi odcházejí někam jinam a ta hra se mi taky poměrně ně líbila, takže jsem vlastně jako přešla no na, na to lolko a pamatuju si, že i brácha to začal hrát jako nějak čerstvě, takže já jsem vůbec nevěděla, co se v té hře děje, byla jsem úplně jako zmatená, mm -hmm. ale přišlo mi to hrozně cool, že to hraju, užívala jsem si to. No, a pak si pamatuju, když jsem právě objevila ty youtubery a to, tak jsem už jako zjistila, i co mám jako stavět, aby jako to fungovalo, ta hra, jak to vlastně celý funguje, protože to je jako dost komplexní hra, jo. Tam fakt musíš vědět. Je, spoustu je. Věcí, Kdo to nezná, no. tak to je mobile, hmm. ne? Multiplayer. Jo, o, jo, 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 jo. Něco jo. jako Dota, ale. No, je, je to vlastně Dota, jako, jo. ale v jiném obalu. Prostě vlastně versus mm. pět, co si každý vybere svýho hrdinu mm. a jo, tak. pak se mydlí po různých částech, prostě mm. vlastně 3D mapy, jo. Jo, jo, přesně. No a ty jsi teda začala hrát LoLko, to se nějak naučila a pak jsi řekla jednoho dne Namířila na sebe kameru a <laughs> no. jak tohle probíhalo? Jo, jako jo, jakože pamatuju si to, samozřejmě jsem tam hrála taky, Lolko byla fakt ta primární hra, přišel tam nějaký Overwatch, Zaklínač mm. tenkrát, ale tam u toho Zaklínače jsem pochopila, to vyšla trojka a tam v tu dobu jsem opravdu pochopila, že ty singlovky nejsou pro mě, to mě moc nebavilo. Já Málo jsem i... emocí nebo co? No, <laughs> mě šlo vždycky o ty lidi v tom. Mm. Fakt jakože o, o, to, o to kecání s těma lidma o prostě, já jsem jako extrovert, no, takže Prosím, ty lidi, ne? ta komunikace s těma lidma. A overwatch mě bavil dlouho, pak vlastně jsem hrála to lolko a už jsem ho hrála jako nějakou dobu, tenkrát si pamatuju, že jsem se dostala i na tu českou esportovou sportovou scénu, že jsem se vlastně uh, seznámila s těmi lidmi a začala jsem se s nimi mm. bavit. No a uh, jednoduše... Vlastně jsem byla v tom louku už staknutá, už vlastně jsem hrozně dlouho byla na jednom místě, hrala jsem se stejnýma lidma, stejného čempa a byla jsem seknutá i jako rankově, mm. takže už prostě tam přišla nějaká jako krize nebo jak to říct a v tu dobu, jak jsem šla do toho e-sportu, tak samozřejmě v tom e-sportu figurovalo i to cs -ko. No a tenkrát zase moje nejlepší kamarádka, se kterou jsem hrála to lolko, tak přešla na CS, takže mm. vlastně ten tlak toho, že ona odešla a všichni ty kamarádi zase hrajou něco jiného, a já už nemám s kým hrát a všechny ty faktory, co jsem jako zmiňovala předtím, mě dotáhly k tomu si zapnout to CS. -ko. No a tak byli to ty lidi nebo nebo máš tam i nějaký ty ambice, že chceš být v tom dobrá, že nechceš být jenom taková ta holka, co hraje ty hry a prostě vypadá hezky na tom streamu, ale chce prostě jakože i ukázat nějaký ten skill, jakože no. je tam taky tahle motivace nějak? Hele, já jsem hodně soutěživý člověk, takže samozřejmě um, touha po vítězství tam vždycky byla, vždycky mě mm -hmm. bavilo tryhardit, ale uh, nikdy jsem to nějak nehrotila, jakože já jsem hlavně pochopila, že jako úplně nejsem nejlepší, uh, tam fakt no. ty reflexy a tak jako nemám tak dobrý, takže jsem věděla, že jako nebudu nejlepší, ale samozřejmě jsem se vždycky snažila udělat jako to nejlepší, co jsem mohla, že jo, v té hře, mm -hmm. ale jako tyhle ambice jsem tam nikdy jako neměla. Jako samozřejmě se mi to líbilo, že by byla prostě pro hráčka, asi každý hráč tuhle představu někdy jako v životě měl, ale já jsem jako realista, takže mě to nějak pustilo, nebo jako... Netoužila jsem potom, nešla jsem si za, zatím, spíš si myslím, že naopak právě ta moje kamarádka Týnka, tak ta si zatím hodně šla a tenkrát i v tom LOLku a teď na tom CSku a teď dokonce právě hraje v nějakém zahraničním týmu, no, jako hmm. holčičím, takže... To a co přijde? si o tom myslíš, o tom hardcore pro gamingu, třeba Korea, Čína, hmm. ale i, i Skandinávie a tak, že ty lidi si hrajou třeba 10-12 hodin, ale jako oni nehrajou, takže jako streamujou. Mm -hmm. <laughs> oni si hrajou a ten mozek jede na 110%. Mm. Víš co, to si úplně blázinec nemusí, jako mm. je normální, nebo je z toho úplně jako švihnutá už? Mm, jako týnka si myslím, že jako je normální, nebo takhle. Já si myslím, že každý člověk, který uh, tak moc hraje, je trošku švihnutej, ale teď to myslím jako v dobrým, jo, mm. jakože uh, i já jsem trošku švihnutá, jo, jako jinak bych asi nedělala to, co dělám, ale... Jako, myslím si, že teď už je to mnohem lepší, než to bylo, protože hmm. oni fakt teď se tam snaží je tu rovnováhu, že to, že mají ty mentální kouče a chodí do hmm. toho fitka, víš, a snaží se to trošku vyrovnat. Tak si myslím, že to je fakt důležité najít tu rovnováhu a tu udržitelnost, ale tak samozřejmě, jako naše lidské tělo není přizpůsobené jako k sezení, hmm. a samozřejmě, že prostě 12-hodinový sezení jako každý den tě zabíjí a jako, OK, jdeš pak na hodinu do fitka, třeba na dvě, třeba i na tři ale jako nevynuluješ to, že o těch 12 mm. hodin tím, mm. ale jako je dobrý, že aspoň něco dělá, jo, jako já nejsem takový ten člověk, který by jako všechny hejtil, jakože ty děláš tohle špatně, tohle, jako reálně, i kdyby šel na 10 minut do toho fitka, tak prostě aspoň něco udělal, že, mm. jako. Jo, je to pravda, no, to... Ale jak, jakože tam se najde nějaká rovnováha, jenom ty lidi si říkám, víš, jaký je tam ten poločas toho člověka, že jí bude, nevím, koliký, jestli je hodně mladá, ale tak ten pro gamer končí třeba 25, 26, že ty reflexy už si nejsou top, mm, nebo jsou, ještě... Ne, jsou i starší, starší jsou už, i starší, jo? ale spíš, uh, víš, ono je to hrozně těžký tohle nějakým způsobem hodnotit, protože hmm. ta scéna se hrozně vyvíjí, jo, a to, co je tady vlastně teď, tak to tady před pěti lety nebylo. Jo? A my nemůžeme posuzovat, hmm. že tenhle hráč bude hrát do tolika a tenhle do tolika, protože reálně tyhle, tyhle věci budeme moc posuzovat třeba za sto let, si myslím, jo? protože uh, ten e-sport je tady fakt čerstvě a jo, jsou tady hráči, který, kterým je prostě 35 třeba a hrajou nebo přes 30. Hmm. Ale jsou taky hráči, kteří byli dobrý v 15 a v 18 už nejsou dobrý. Aha. Jo, a to je prostě hmm. reálně, je to hrozně malý počet lidí a hrozně malá scéna, a taky za krátký časový úsek na to, aby se tyhle nějaký nějaké uh, grafy nebo prostě hmm. jako věci mohli hodnotit. Ale je to mega těžký se tam dostat, ne? Jako, hmm. protože všichni hrajou, skoro dneska děcka. Hrajou hry a hmm. všichni chtějí, nebo asi ne, mnoho z nich nechce být kompetitivní, ale být fakt dobrý v těch hmm. hrách, být pro gamer živit se tím je skoro nemožný, ne? Je hmm. to hodně malá pravděpodobnost? No hele, já si myslím, že to ani není o tom, že by si jako se probudil a řekl si, já chci být pro gamer. Paradoxně mně přijde, že tady ty lidi co hrozně tlačí na pilu. Já jsem pozná spoustu jako esport hráčů, nebo spoustu hráčů, který opravdu to má jako sen a jdou si zatím, jako že si to snaží vybojovat. Hmm. Ale já si myslím, že to ani tolik o tom není. Jo, je jako, pokud na to fakt máš talent, tak to poznáš. A poznáš si to, myslím, jako velmi rychle. A jako. Není to hodně, jako i spíš trénink? Víš, mm. jako, že musíš to prostě znát úplně. Jo, to taky, ale jako. Ale jestli máš i samozřejmě, je tam jako jsou tam dvě, asi dvě části, bych to rozdělil na dvě části. Jedna část je fakt ten talent, jo, že máš ty reflexy a, a, prostě máš ten movement a máš to jako v sobě mm. a to poznáš už prostě, i když máš třeba tisíc hodin, víš, jako že samozřejmě v cs je se hrozný rozdíl, jestli máš tisíc nebo pět tisíc hodin, to je jako strašně tam znát, ale to prostě poznáš, víš, mm. to máš jako v sobě, anebo to nemáš, jako mm. to, jako jde to natrénovat, ale ne tolik, aby jako z tebe byl prostě nejlepší hráč na planetě, víš, to jako to fakt musíš mít v sobě. No a pak Druhá část je, že jo, to jsou ty hodiny nahrání, ta knowledge hmm. k tomu a tyhle věci. A to samozřejmě získáš a to získá skoro každý, protože v dnešní době tisíc hodin na CSK má skoro každý, což je dost děsivý. Hmm. No a dnes Ale... to, tak je, to chceš dělat no, taky jiný, jo. No. Že lidi už nechodí k koním, jako když si si hrajou hry. No, a... tak ať si hrajou, že? Je to jedno, <laughs> jako. <hraš> <laughs> jako dokud jsou šťastní, ty lidi, hmm. víš, jako že ať si hrajou, co chtějí, mě to úplně jedno. Ale není ti to jedno. Tak ty to e, taky hraješ a teď to někdo někde říkal. E, to jsem někdy zaznamenal, že prostě jak ta, ty hra, ta hraní hra je prostě příliš zábavný. Mm -hmm. Prostě hrozně zábavný. No, já jsem. Nejzábavnější věc na světě. Jako já snad. jsem koukala, že to, že uh, snad, jak je, já nevím, kde jsem to viděla. U koho? Já jako rád bych dal kredit, ale fakt si nepamatuju, ale někdo právě říkal, že uh, hraní hry jako vypoští víc dopamínu než kokain. Jo, jo, jo. To, přesně tady to jsem myslel, jo, takže to, ten je... real mě taky hitnul v tomhle, že je to tak, jo, protože ta hra je přesně je, no. engineered, ona mm -hmm. se ti furt nastavuje mm -hmm. tak, aby ty, sněl, aby ty sněla, no pokud nehraješ online, mm. ale i online vlastně, matchmaking, mm -hmm že jo, který by měl odtrekovat jako jaký je tvůj skill a mečnout tvoje skilly, Co si myslím, že na LoLku je zrovna docela dobrý. Mm. Že, že když hraješ to, tak je to asi matchné. Hrála třeba Wild drift, co je na, na telefonu? Mm, ne, to ne. jsem nikdy nehrála, ale uh, samozřejmě ano, řeknu, že ten matchmaking je dobrý, jako reálně za, za tady tím systémem stojí jako uh, fakt desítky, stovky, někdy i tisíce lidí, kteří jsou jako odborníci na to, aby hmm. tohle jako vyvíjeli, ale samozřejmě uh, pak ti tamhle prostě nějakej jako osmnáctiletej prostě uh, Honzík řekne, co tu hru hraje a má na uh, tři tisíce hodin, že to je nespravedlivý <laughs> to je a, že, a že ten matchmaking je vlastně špatný a to, hmm. ale jako ano, každý když si na to občas postěžujeme, že občas ti to hodí jako špatný hráče, ale ve finále je to jako dobrý produkt a myslím si, že za to zatím stojí jako fakt dost jako lidí, kteří no. na to měli jako práci, no, takže to jako funguje, ano, hmm. ano, řeknu. Řeknu tady, že uh, LOLkovej matchmaking funguje, možná se mi to vymstí. Ale on, uh, kdy mě napadá, že by nemusel fungovat, je to, že když tam lidi to ten systém, že jo. Uh -huh. A to je, že třeba někdo zkušený hraje account, který to má, taky má málo nahráno a To podobně. taky a to nebo, to pozná? nebo jako, um, taky to pozná, nebo samozřejmě nějakou dobu to trvá, jo, ale je, pozná jo. se to hmm. a hlavně vím, že na CSku uh, Třeba když jsme hráli Face City, tak ty tam prostě máš rozšíření, že tam jako vidíš, kolik má člověk elo, average killů, že vlastně nemusíš proklikávat ty profily jednotlivě a tam to hned vidí, že prostě je to nový účet, že má třeba 20 her a že má úplně neskutečný jako staty, víš, to, to hned mm -hmm. poznáš jako potom jo, po tom počase, no. Ale v tom lolku, uh, jo, asi taky poznáš jako třeba nějakého smurfa, nevím, no, jak to no. má zóna pošefený jako lolko v tomhle, ale třeba face it a jako CS, ty lidi aktivně banuje, no, a dokonce uh, znám i případy, kdy opravdu třeba nějaký holky tady v Česku jako se nechali boostit prostě a vypustili Třeba tisíc Elo. No, mm. a potom, když ten účet e, za ten boosting dostal ban, protože samozřejmě to byly nějaký streamerky, takže je někdo nahlásil, mm. tak dostali ban a oni to Elo vzali všechno zpátky. No, mm. takže karma. <laughs> Jak, jaká je vůbec ta komunita na tom českém Twitchi, československém Twitchi? Co ti konkuruje za holky vůbec, že? A konkurují ti? Nebo? Jste si jako je mezi váma nějaká, nechci říct válka, ale mm. nevraživost, no co říkáš. Mm. Protože ono, já nevím, kolik s tím dá dneska vydělat, ale je to asi věc, kterou už pár lidí, že třeba Checkout je asi jeden z těch, ten tady byl taky nejznámějších, co streamuje už nevím, nesmysl mm. dlouhou dobu. Jak tohle funguje, hodně se tam jako odrbává, nebo jak ty holky lákají na to, aby? <laughs> no tak jako, hmm. já, streamu, já jsem jako z holek, jako která doteď streamuje, asi asi streamu z holek nejdíl, jo, to asi asi určitě, to, hmm. o tom asi nebudem pochybovat, ale mně přijde, že za poslední roky se roztrhl pytel s těma hmm. holkama. že jich i v tam... Česku? Jo, právě v Česku, že jich fakt no. hodně, protože tenkrát si pamatuju fakt těch pět let dozadu, že prostě byly třeba čtyři, jako pět aktivních streamerek, no, no a teď mi přijde, děkuji, že jich je hrozně moc, jo, a jestli si jako konkurujeme. Mm, Serou tě, že se takhle přistrali? Ne, ne, vůbec. Ne, Jsi jako, ráda? Ježíš, ale ne, tak jasně, když prostě třeba, třeba vidím, že ještě teď jako playzone, já si myslím, že uh, jako oni dost dobře ví, do čeho jako reapou, oni každý měsíc totiž dělají žebříček jako deset nejsledovanějších českých streamerek a dělají to podle mm -hmm. hours watched, uh, mm -hmm. což vlastně je kombinace, že jo, average views a, a času, který jako člověk odstreamoval. Uh, No a oni přesně ví, jako do čeho, do čeho jakoby píchnout, že jo? Protože to jsou ženy a oni každý měsíc nás tam všechny označejí a všechny nás tam jako prdnou. Prostě. Jo, jakože někde uh, na Instagramu třeba. No, no, nebo, no na, na Instagramu jo. nebo na stránkách. Tak Aha. samozřejmě, když prostě jsem třeba první, tak si řeknu, jo, tak jsem první, víš? a když jsem třeba druhá, tak si řeknu, že jsem druhá víš tady, tam prostě mě překonala. Ale jako, tak to je jako přirozený, že jo, to si řekne každý, ale že by mě to nějak vyloženě uh, jako sralo s proměnutím, tak to ne, uh, já jsem hrozně ráda, že tam ty holky jsou Ahoj, a že se to jako normalizuje, nevěznam, <laughs> ne fakt, jako já jsem hrozně ráda, že se to jako normalizuje Aha. a. Jakože nejsi prostě nějaký jako freak, že ty jo, ona no. streamuje a je holka, ale prostě už je víc holek zahraničí, jako, to dělají no. ty holky už. Je to tak, je to tak. A, jako, a že by byla mezi náma nějaká rivalita. ale já jsem vždycky té scéně jako fandila a vždycky jsem byla taková, že Uh, spíš jako radši ty zhlukuju ty lidi, než jako odděluje, víš, takže uh -huh. já jsem vždycky třeba, já jsem, já jsem přišla na to, že já jsem i třeba jedna z mála, to třeba dělá i právě Check Cloud a mně přijde, že to je ta stará škola Twitche, ty lidi, co tady jsou fakt dlouho, že prostě dřív jako neexistovalo v podstatě, že si vypnul stream a nedal si jako host, že si ty lidi neposlal někam jednám. Uh -huh. A já vždycky prostě, ať už třeba většímu streamerovi, ať už stejně velkému streamerovi, anebo třeba kolikrát jdu a najdu někoho, kdo má třeba pět diváků a udělám mu radoství, že prostě mu tam ty lidi pošlu. Takže když ukončuješ stream, mm -hmm, aby mm -hmm. oni měli. Jo, a Aha. já jim tam pošlu všechny ty svoje diváky na ten jejich kanál, wow. víš? A mně přijde, že dřív se to dělalo úplně běžně, a teď mě přijde, jak kdyby jako každý kopal jenom hmm. sám za sebe, tak úplně se bojí, aby náhodou prostě nedali jako uh, mezi sebou nějak si host nebo to a jako mi to tak, no, ale hmm. snažím se, snažím se tohle jako pořád držet a nějaký tady ty staré hodnoty v tom tom, no. Vnímáš tam, že tam začíná být i takový to, jak teďka zmiňovala, že někdo přijde a je to takový ten vetřelec, víš, takový ten negativní, co tam přijde, začne na tom vydělávat, víš, začne to drtit takovou hmm. tou takovým tím způsobem, že to nedělá už s láskou pro ten, uh -huh, uh -huh. pro to řemeslo, jo, jo, jo. ale víš, co myslím, Začne uh -huh. I... zneužívat různých takových těch shady praktik, uh -huh. jenom aby si nahrabal. <laughs> uh -huh. jako Hele, subscribe. tak to obecně jako dělají spíš holky, uh, my tady nemáme žádnou takovou aktivní holku která by vyloženě dělala takový ty, jako dělá Amourant, jo, bazenkové streamy v plavkách a, a, a takový, ano, jo, jo, tak hele, nějaký holky se tady o to pokoušely, ale jak říkám, tady je hrozně těžké najít někoho konzistentního, a -a. někoho, kdo je tady tak dlouho, takže ty holky vždycky třeba rok, půl roku a jako nevydrželi to, nemáme tady někoho konzistentní. Jo, kromě ho. tebe, jsi OG. Ne, to a... to ne, ale jako myslím v těch bazenkách, jako v těch bazenkách víš, že tady není Ale A nikdo. tak nějaký takový ne, třeba bazének už je jako dost, ale tak máš v různé techniky, které prostě pomáhají s tím, že že <laughs> mu Já tě nechci úplně jako jo. že to, že já nevím jo, ale tak přirozeně mě by to asi abych nad tím mm. uvažoval. Je. Jak zvýšit množství mm. lidí, co se na mě dívá, protože máš ráda pozornost, mm. a pak samozřejmě tě to asi z větší části živí. Pak máš nějaký jako různý uh, sponzory a tak mm. nebo spolupráce, ale donates a tak se taky asi odvíjí od mm. různých dalších věcí. Tak mm. jak využíváš tady těch praktik, aby to nebylo prostě ne jako i cringe, ale zároveň Jo, jo já, vím, já vím, co jako myslíš, jako no. že jak prostě víc tahat jako z lidí pre, peníze prostě A Ani jako jakový peníze, ale prostě no. vlastně budovat si tu komunitu, jo, jo, jo. ale zároveň tak zadarmo to dělat taky nemůžeš, že jo? Mm, mm, hele, jo, tak nějaký lidi prostě tahají z těch jako lidí peníze na sílu, hmm. jo, a jako dokonce, pardon, no je. dokonce i tady byli jako bohužel lidi, nebo teda díky bohu zatím jenom jeden člověk, který vybíral peníze na charitu a pak si je nechal, mm. jo, a bylo to skoro 60 tisíc korun, mm. jo. Uh, takže ty praktiky jsou různé, ale asi nevím, ať si každý dělá, co chce, jako a hele, jako je pravda, že vím, vím že jsou existují věci uh, samozřejmě, které vím, že jako dokážou zlidítat peníze jo, ať už to jsou prostě třeba drunk streamy, nebo fakt nějaký mm -hmm. jako už edgy věci, jo, že prostě mm -hmm. za, za, ty donaty něco děláš. Yes. Prostě samozřejmě čím více člověk jako odhaluje, když je jako žena a takovýhle jako vždycky tam jsou nějaký taháky, jak prostě to nabustit a mm -hmm. samozřejmě jsou tam i taháky na to, jak nabustit jako počet diváků, jo, takže já vím, co už třeba plus minus dělat, vím, že prostě třeba když za mnou přijde jako nějaký partner a chce třeba nějaký partnerský stream a já mu fakt chci jako za, za tu spolupráci nabídnout co nejvíc, tak se fakt snažím dělat ty věci, které jsou taháky tahákem mm -hmm. na ty lidi, aby ty čísla tam byly, protože prostě jim chci dát z toho co nejvíc. No, no co, a, co a... Uh, jenom tak, sorry, mm -hmm. že to, ale co tak jako nějaký takový, co můžeš prozradit, že jako funguje? A třeba by to spousta lidí neřeklo, že to funguje. Mm. Já si myslím, že každý to má hodně individuální, že to no. na každý kanál jinak, ale u mě vždycky fungujou takové pokeci, tolky, mm. různé reakce, to taky hodně u nás funguje. Že lákáš na mozek, jo? Spíš než... Mm. Fakt? Jo, asi jo. No a pak samozřejmě, jako když prostě třeba jsme měli nějaký uh, donate, donate, ne, subgoal, když jsme měli nějaký subgoal, že bylo třeba Just Dance, no, tak... Hmm. Když jsem tancovala Just Dance, měla jsem podpadky a tohle, tak to Aha. jsou takový věci, víš, <laughs> jako, ale to snad asi každý jako člověk, ví, že si dá jedna pusina dohromady a, a vím, že prostě kdybych třeba šla někam na koupák a zapla, jako i streamy taky u mě hodně fungujou, myslela jsem si, IRL že to funguje, no, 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 tak. myslela jsem si, že to funguje jako u každýho, že je to jako obecný fakt, no. ale přijde mi, že to není u každýho a třeba u mě to vždycky hrozně funguje, já mám třeba dvojnásobek, trojnásobek lidí na irlo. A jako vím, že prostě kdybych třeba dát i rol někam k vodě a vzala si plavky, ježiš, no tak jako nejsem hloupá, že jako všichni se mm. přijdou podívat. A co teda u mě je hodně velký tahák a vím, že když si třeba nabustí ty čísla, uh, co ti právě třeba nabustí, to hours to hodně mm. na ten měsíc, tak to je, když dělám jako i sleeping streamy, že vlastně... <laughs> <laughs> jo, to je, jako, to je velký tahák, že vlastně já zapnu, zapnu stream třeba v sobotu ráno a streamu až do neděle večer a vlastně streamu i to, jak spím. Mm -hmm. Jo, a oni mě vlastně jako budějí těma donatama, že jako jim přijde hrozně vtipný tam posílat po 50 korunách a dávat tam takové slovky a budějí mě tím, víš. A nikdy jako by mě nikdy bych nečekala, že by tolik lidí chtělo vidět, tak jako se probouzím, protože po já jsem to dělala zatím třikrát a po každý, co jsem se zbudila, tak jsem tam měla třeba tisíc lidí, jo, jak prostě čeká na to, až jako se zbudím, prostě. A máš teorii proč? Nevím, oni, jo, asi, hele, asi čekají, že třeba se jako odkryju a třeba víš, nebo prostě, něco takového. ale jako já jsem zabezpečená, já jsem, já mám vždycky pět vrstev na sobě od krku až ke no, no, jako, bohužel, ale já se fakt bojím, že protože já Aha. se v noci hodně ruchním, tak abych se jak jo. neodkryla, nebo to, to by bylo blbý. Aha, takhle. Hmm, hmm. Uh, zajímavý, no. A co ty, a ještě když se vrátíme trochu zpátky, tak ty jsi relativně hodně rychle utekla ze školy, nebo na ní jsi nějak neměla touhu ve škole nějak, víš, spousta lidí chodí na různé školy a tak, a jsi řekla, ne, já jdu na stream, to asi o spousta tvých vrst, ne, spolužáků, spolužaček asi šli někam dál na školu. Jak ty snad tím tímhle že už tenkrát si řekla, mm. protože teď je to docela populární, mm. a tenkrát asi jsi říct, hm, já na to seru a jdu dělat Twitch. Jo, uh, tenkrát to bylo s tou školou tak, že já jsem vlastně streamovala už, když jsem chodila na tu střední, už vlastně v 17 letech jsem odešla od rodičů, takže se... 17 sedmnácti V sedmnácti, no. To musel být nějaký groundbreaking, jakože... Ale tak já už jsem se nějakou dobu vydělávala a vlastně tenkrát tam byla jako složitá jako rodinná situace, kdy vlastně jsme se měli jako stěhovat do vlastního baráku, ale s tím barákem byly nějaký problémy, takže jsme jako bydleli chvíli u, u známých a v podstatě jako jsem tam neměla klid, vlastní soukromí, dojížděla jsem do školy hodinu, takže jsem se jako řekla, že jako enáfio, že hmm. jako mám zase ráda svůj život a své mentální zdraví a nějakou svůj mentální pohodu, takže jsem jsem prostě jako odešla, řekla jsem si, že jako nebudu, když se tam prostě necítím dobře a mám tu možnost, tak jako bych byla hloupá, kdybych to nevyužila. Jak jste s tímhle přemýšlela, když ti bylo 17, že jako by ptala se s někoho, nebo si říkala, víš, jak se, že 17 je dost brzo na holku, mm -hmm, tako, že si říct, že ty jo, a to streamovala s rok, ne? No, nějak tak, ale jako mm. ono to hodně frčilo ten stream, fakt to mm -hmm. jako docela fungovalo a zároveň jsem taky dostávala, jakoby rodiče jsou rozvedení, takže jsem dostávala ještě chvíli výživný jako od yeah. táty, jo. to nebylo jako ani nějak moc, ale rozhodně to bylo něco navíc, takže zase nebudu jako říkat, že jsem úplně všechno udělala sama. Samozřejmě mi jako rodiče no, jako pomáhali v tomhle, nebo aspoň ten táta a... Tenkrát jsem měla přítele, no, takže já jsem jako šla bydlet mm -hmm. s přítelem, mm -hmm. pak jsem bydlela sama a já jsem se nějak nikomu moc neptala, já jsem, protože moje máma mě vždycky vychovávala takovým způsobem, že mě moc jako nevychovávala, že mě jako nechávala jako bejt, jako uh, abych byla samostatná, no Plav. a tak, no, tak jsem tak plavala, <laughs> no, tak jsem prostě vyplavala z baráku a uh, bylo to skvělé, jako, mm. a, a do, prostě udělal bych to asi zás, jako. Samozřejmě, má to své výhody. Bydlet u rodičů ušetří spoustu peněz, ale jako když se na to kouknu zpětně a kouknu se třeba na moje vrstevníky, jako, kde jsou oni, v jaké hmm. fázi svého života a kde jsem jako já, tak vlastně ano, přišla jsem o hrozně moc jako hezkýho v mama, hotelu, blabla, ale ty o těch, kolik je to pět let, hmm. to je víc už. Od sedmnácti, no. No, je to šest let? No, to už je šest let, tak. Um, je, je, hrozně moc se z toho, toho, stalo za těch šest let, víš? A hmm. když si představím, ja. že bych fakt vydala u té mámy a chodila do té školy, tak samozřejmě zase by tam byly věci, o který, bych jako přišl, o který jsem přišla teď, ale hrozně moc se tam z toho stalo a jsem za to ráda. Jako asi, já asi nelituju jako ničeho, co jsem udělala v životě, nebo jako takovejhle jako velký změn. No a tenkrát jsem měla přítele, takže jsem šla byla s přítelem a já už vlastně jak ten stream frčel, já jsem měla školu fakt dlouho, a já jsem měla školu jako i třikrát týdně do 6, do pěti, do čtyř, vlastně jenom jeden den v týdnu jsme měli do dvou, mm -hmm. takže jsem to nestíhala vůbec, prostě mm. jsem měla jako od osmi do 6, víš, to je jako úplně crazy. A to byla ještě střední škola? To byla střední, no. Uh -huh. No my jsme, já jsem studoval grafiku, takže my jsme uh -huh. tam měli hrozně moc takového toho, víš, jako malba a bylo to třeba šest hodin prostě v jo. Všechno takže. klasicky mega pomalý, že? jo? Jo, jo, hmm. jo. Samozřejmě jako na nějakej, nějakej, nějakou práci jsme měli prostě třeba 50 vyuč, vyučujících hodin. A dělala jsem to jako pět, jo. A zbytek mm. jsme tam prostě projížděli YouTube a mm. klasika, jo. Mm. Nic, mu, nic mu jsem tam jako nedělala, takže to a potom jsem taky i dost tu školu pastila jako na úkor toho streamu, to samozřejmě moji spolužáci vůbec jako nechápali, jo. Tenkrát si pamatuju, že ještě před maturitou jsem jako vzala nějakou tour, že jsem jako před maturitou Každý víkend před maturitou jsem prostě byla jako pryč, že jsem jezdila po Česku nějakou tour prostě gamingovou, nevím, co to bylo. Hmm. A, a všichni na mě jako koukali a říkali jako, co? To prostě jako, teď máš maturitu a to. A já říkám, hmm. no ale maturita mi nezaplatí nájem. Hmm. A oni, co? A já říkám, co tak mám tři pokusy, no <laughs> ne? Jako, na maturitu, <laughs> ne? to <se> nebudu stresovat <laughs> prostě. <laughs> jako, a. takže... Já už jsem tenkrát přemýšlela, že, se, že bych jako to stopla, pauzla, nebo že bych odešla, protože pár lidí takhle i odešlo od nás a jako šlo pracovat. Uh, dokonce jsme tam měli spolučešku, která rodila na konci druháku, takže mm. <laughs> jako se tam děli šílené věci, ale vlastně já jsem tenkrát cítila hrozný závazek vůči rodičům, protože ta škola byla soukromá a nebyla úplně nejlevnější, takže mi bylo jako fakt blbý prostě jako z ní odejít, víš, že když mm. už to rodiče jako zaplatili, uh, tak uh, mi to bylo blbý, takže jsem řekla, že to dodělám, to jsem udělala, uh, jednu věc jsem teda dělala na dvakrát, ale jako někdo se mě Dělala, na to životě nezeptal. Se neptá. Přesně hmm. tak. A dokonce, ano, byla jsem odhodlaná, že půjdu na vošku, protože naše škola vlastně měla uh, pokračování ať už klasickou vysokou, anebo i voška tam byla. A na té vošce my jsme tam měli jako hrozně dobrý plán, že vlastně lidi, co studovali tu střední, tak na tu vošku šli rovnou do druháku. Takže já jsem vlastně za dva roky mohla mít jako diplomovaného specialistu hmm. a za třetí rok si dodělat ještě bakaláře a tam pak jsem mohla i pokračovat jako na magistrátu, ale to jako na to jsem nekoukala. No, uh, no tak jsem tam šla jako, protože tam šli spolužáci, tenkrát jsem přemýšlela, že přestoupím na fotku, protože já, mě víc obecně spíš bavila ta fotka než grafika, ale za, kvůli lidem jsem nešla. No a já už jsem tenkrát věděla, že s tou voškou to nebude žádný jako šílený, no. ale fakt ta nabídka byla dobrá, vlastně i ten poslední rok jsme nějak mohli jít do zahraničí, že fakt jako hrozně, hrozně, tahák na nás jako Takže to, to nějak dodělala, tak oni chtěli prodat, ne? Asi, když to byla soukromá. Jo, chtěli, chtěli, jakože fakt měli hmm. hrozně dobrý ten pra, plán pro, pro, ty lidi vlastně na to pokračování, no ale já už jsem tenkrát věděla, že to nebude žádný jako to, ale řekla jsem, že to zkusím, že to bude volnější, že to bude méně času a že ten kterým do toho nějak budu dávat, ale byla jsem chytrá, věděla jsem a e, zaplatila jsem zálohu a ne, neplatila jsem to školný, mm. jo, já jsem jako ten první půl rok prostě neplatila. Samozřejmě ta paní mi pořád psala, kdy to zaplatím, no ale já jsem to nechtěla platit, protože já jsem věděla, že nevím, jestli tam zůstanu. No, tak jsem tam přišla, já nevím, asi třikrát a byla jsem tam přesně do prvního zkouškovýho, kdy prostě si pamatuju, že jsem na streamu, tam v... jsem zrovna streamovala, oni tam vyjeli ty termíny s těma zkouškama, teď tam byla nějaká tabulka a bylo tam prostě asi 50 nějakých předmětů, termínů a já na to koukám a říkám si, co, že tohle všechno sám naučit, to je prostě jak na maturitu, ne? A říkám, ty jo, tak jako to je prostě o tom, abych já teď tady měsíc ležela v učení, a jenom se učila. A říkám, Aha. ale to já nemůžu, já musím jako streamovat, že? To já nemůžu jako měsíc nestreamovat. Tak jsem si řekla, no, tak, tak už tam nepůjdu, no. Hmm. Tak už jsem tam nepřišla pak nikdy. no. <laughs> a řekla si z tu chvíli, jo, tak já budu prostě třeba streamovat, um, prostě bude to moje práce hele jako bála jsem se byla jsem taková že ty říkám si já jsem jako si i říkala že na té škole zůstanu aspoň kvůli tomu statusu jako studenta že jo? Mm. budu mít prostě slevy na daních, víš, super mm -hmm. a bála jsem se jako hodně jsem se bála ale tenkrát právě už jsem se radila s lidma a uh, lidi jako můj tenkrát přítel vlastně tak jako říkal, že, že ať do toho jdu, že prostě ať jdu do toho streamu, že jsem to jako vždycky chtěla udělat a prostě, že do školy se můžu vrátit kdykoliv. A pamatuju si, že jsem to i říkala mámě, hrozně jsem se bála, ani nevím proč, a bála mm. jsem se ji to říct na její reakci, a máma úplně v pohodě. Ona řekla: Jo, ty jo, jsi si se mnou přišla, já už jsem si to myslela tři měsíce, že už se, mm. že už na to kašležíš, takže mm. já jako v klidu. Mě, mě to třeba taky nebavilo, tak v pohodě dělej, si to chceš. No. A jak to teďka vnímá, nebo jste, jste v kontaktu asi? Nebo... Mm, jo, jo, s takže jako je ráda, vidí ten úspěch, mm. že jsi prostě číslo jedna tady. Jo, máma, moje mamka má i moderátora, chodí do chatu často zdravit. I, I jsem s ní párkrát streamovala, A. ona to bere velmi pozitivně, ptá se i na ty hry, jako se ptá, hmm. takže to je jako v pohodě. Ale říkala, že samozřejmě se jí víc líbilo, když jsem třeba jezdila na těch koních a byla jako hrdější, že mě viděla vyhrát na těch koních, protože to jako je to fyzično, než třeba když hmm. mě vidí v televizi a tak. Tak za ní to asi neště vidí v televizi? No jakože myslíš ten stream jako televizi? Ne, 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 jako no. když jsem byla jako v televizi a. jako vyloženě, takže říkala, že to pro ní bylo lepší, no, ale tak já to chápu, protože tam, pře ona byla u celý té práce, víš, ona mě vozila na ty tréninky a hmm. byla tam s tou kobylou, když se s tou kobylou něco stalo, musela musela jít pro veterináře, samozřejmě to taky platila ona, že, tak hmm. asi proto to bylo pro ní takový to a jezdila se mnou na ty závory, teď opravdu tam si celý víkend, jo, prostě od rána na ve čtyři ráno jsme vstávali a vlastně na to měla kus práce, takže i možná proto na to byla hrdější, protože v tom nesla jako jo, obrovský jo, já, kus práce, tak. víš. Jo, že se na tom podílela. No, no, no. Víš takže. to, jak jsme všichni takový, jakoby, mm, je to tak, no. zaměření na to, že jo, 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 tady jsem pomohla, tak mě mm -hmm. to na tom záleží víc, mm -hmm. no. Ale jo, máme to sobě, no, tady to. Um, teďka ty jsi aj plavala nebo něco takového A to závodně? Mm -hmm. Wow? Uh, já to bylo, to jsem byla hodně malá. Teď když můžeme, ano. Lopatka ještě, jo. Jo, jo na dobře, dobře. No, no. no plavala. Jsi? Takže plavala, začneme plavala. Hmm. Jo. Uh, tak, já jsem plavala jako malá za slavy. No. A hodně mě to bavilo, hodně. Uh, máma říkala, že jsem každý den chodila a říkala jsem, že trénuji na Olympiádu, že byla jsem jako hodně, hodně kompetitivní hmm. a hodně odhodlaná do toho jako velmi. A bohužel pak jsem byla nemocná, takže um, jsem hrozně mě to bavilo. Mě jako nemohli nikdy dostat z vody. Já vím, že to říká jako dost lidí, je to takový kliše, ale se mnou mm. to byl fakt extrém. Možná je to i, že jsem jako vodní znamení, já nevím. Jo. To bude určitě. <laughs> jo, takže. Uh, No, Takže a pak tak. jakože přišla právě ta nemoc, no, kterou se rozebírala. Ano, pak to byla, to byla věc, kterou jsem jako nikdy neřešila, jednou mm -hmm. jsem to otevřela v jiném podcastu, to bylo jako maximum i jsem se úplně klepala, když jsem to tam jako říkala. A to tě úplně zastavilo prostě? No byla jsem tenkrát v nemocnici a vlastně tam jde i o to, že ty potom jako fakt několik týdnů až měsíců jako nemůžeš ani nic dělat, takže ty vypadneš úplně na to, na jako hroznou dobu, teď jako mozek dělali mi tam jako lumbální punkci, prostě jako bylo to docela jako komplexní a byla jsem tam v částečném ochrnutí jo a z toho se mi vlastně nese hrozně moc zdravotních potíží až jako dodnes. No a tenkrát si pamatuju, že uh, jsem byla jako dobrá, snad jsem byla i jako v té nejlepší, ono to bylo rozdělené na skupinky, já jsem byla snad i v té nejlepší skupince a pak, když jsem se tam vrátila asi po půl roce, bo tady té jako nemoci, uh, tak samozřejmě jsem vůbec nestíhala, nevydržela jsem ani po, pod vodou, jako je potopená tu ne. dobu, co jsem vydržela předtím a odešla jsem prostě s brekem a to ta trenérka jí jako má mě řekla, že buď půjdu do té nejhorší skupiny, anebo že, jako ať, a, že to jako nemá cenu za ní vůbec, víš, jako že jsem to mm. jako hrozně ztratila a uh, že to, no. Takže bohužel uh, mm. prostě plavání ND, skončilo. A ta nemoc se pak ještě opakovala. Ono to mělo tři fáze, vždycky to bylo po dvou letech. A vlastně s každou to fází to bylo jako horší a horší jenom. No. Mm. A tenkrát jsme zkoušeli samozřejmě od té doby, co tohle přestalo, tak jsme zkoušeli úplně všechno. Tanec, tenis různý, jako a teď jako asi tisíc druhů tance a různý prostě věci jsme zkoušeli, ale neměla jsem moc jako sílu a nic moc mě nebavilo a pak jednou jsem právě za mámou přišla, že jako bych chtěla jezdit na koních úplně random nějak, jako nevím ani jak to vzniklo. A to mě, to mě taky bavilo, ale tenkrát jsem prostě potom taky skončila, protože jsem prostě ty síly měla hrozně málo. A mm -hmm. když jsem pak ještě šla do té puberty, to vlastně začalo v té pubertě, tak jsem hrozně slábla. A já jsem to vlastně ani mámě nepřiznala, já jsem jako mámě řekla, že mě to nebaví, ale prostě já jsem byla hrozně jako kompetitivní a chtěla jsem být nejlepší. A zároveň jsem jako věděla, že nemáme úplně miliony na to, abych jako vyhrávala, protože prostě pokud chceš vyhrát třeba močero, tak fakt jako potřebuješ nějakého koně za mm -hmm. víc, než 100 tisíc. A no, takže to jsem zároveň taky věděla tenhle fakt a byla jsem hrozně jako slabá, no, že fakt jsem strašně slábla a jako nezvládala jsem to, no, takže to. Mm -hmm. Ty jsem si úplně zaposlouchal. <laughs> <laughs> no. No a teďka, než jsme začali podcast, uh -huh. tak zmiňovala, že jsi, že máš nějaký problém uh, s lopatkou a uh -huh. co ti stalo při nebo co to znamená? No já vlastně uh, mám jako víc problémů, ono to tak jako navazuje všechno na sebe, vlastně hrozně moc se nezjistí neuroboreliozy, kdy jako jsem hrozně oslabená, prostě musím hodně spát, hmm. jako já v podstatě, když to říkám zjednodušeně lidem, tak prostě vydržím tak jako polovinu, co normální člověk, víš, jako hmm. že a fakt je to v takové fázi, že i třeba jako když se fakt špatně vyspím, jako že málo, třeba 6 hodin a druhý den mám třeba nějaký náročný den, tak prostě pak jsem hned nemocná, víš, jako, nebo jo, tak. Jo, rozumím, rozumím. Takže jsem oslabená, no a samozřejmě jak jsem uh, v tom velmi raném věku byla, v tom částečném ochrnutí, že prostě já jsem byla ve fázi, že jsem si nemohla ani sednout, tak uh, jak se ti jako v dětství vyvíjí ty svaly, že jo, ten kor a všechno, mm -hmm. tak uh, to prostě se jako nevyvinulo dostatečně mm -hmm. dobře, že jo. Mm -hmm. No a já jako mm -hmm. jsem teď, v tak, já jsem v takové fázi, že Vlastně moje tělo je hrozně slabý a ve chvíli, kdy jako necvičím, já to tak jako říkám, že vlastně tady je nějaká jako rovina, nebo takhle je nějaká rovina, kde je jako normální člověk, co jako necvičí, nic moc nedělá, tak normálně žije, existuje. A vlastně jako já jsem někde jako by pod tou rovinou, víš, takže mm -hmm. mě jako hrozně dlouho trvá, než se vůbec jako vycvičím k té fázi, že jsem jako normální člověk a pak jako by se dostanu do té fáze, že cvičím a cvičíš jako prostě člověk, co cvičí, jako víš, že posiluje. Uh, takže. A snažíš se to challengeovat, nebo seš sn prostě? Snažím se, no, ale tam je právě ten problém, že. Já prostě se, ono je to v takových vlnách, že já mm. se vždycky do toho úplně obuju a jako je to hrozně dobrý. Opravdu jsem zjistila, že uh, klíč uh, k těm bolestem všem, který mi způsobuje ať už ta hypermobilita anebo uh, protože kvůli tomu, jak nám ten kor a to tak mám úplně jako zhroucenou páteř, že jo? A mm. záda a teď jakoby už mi odchází celý ten vršek i s tou lopatkou mi to odešlo. Mm. i jako krk hrozně oslabený a to. Uh, tak opravdu lék k tomuhle všemu je to fakt procvičit. Jakože fakt procvičit A vycvičit se na, na tu fázi, že opravdu mám ten kor a drží mi to tělo, uh -huh. drží mi ty záda, to s tím vždycky odchází jako majoritní část těch problémů. Uh -huh. No, ale je právě problém, že pak jako vy, když takhle cvičím, že jo, a dávám tu energii do toho, tak nemám vůbec energii na ten stream, že jo. Jo, že Ale jako... jo, to musíš vydržet, ono to se to pak otočí. No právě, že to tak jako není, ne? protože já pak, když jdu do fitka, tak já, když prostě mám třeba i hodinový trénink s trenérkou, tak já pak jdu spát prostě třeba na dvě hodiny. taky. <laughs> no. no a potom prostě uh, potom prostě není ta energie na ten stream hmm? a pak jsem právě i choulostivější a vždycky, když se do toho obuju, tak pak prostě mě skolí nějaká nemoc. Jo? A uh, mm. pak vždycky jako v té nemoci to všechno hrozně rychle odejde a pak zase začínáš jako od znova, jo? Takže já jsem teď už v takových jako vlnách a mm. už mě to jako hrozně nebaví, že buď prostě dělám maximum, anebo nedělám nic, protože jsem z toho demotivovaná a teď se jako snažím najít nějakou rovnováhu v tom. Jo. Víš, jakože i kdybych každý Zdečnij den měla... pomalej, že jo? No. Je, je to tak. Jako no. říkám, hele, tak ten progres bude prostě trvat třikrát tolik, ale je mi to jedno, i kdybych každý den měla cvičit 10 minut, Jasný. tak prostě něco jako dělám. No a hodně, hodně vlastně mě naučila ta lopatka, protože tu lopatku jsem si uh, odrovnala, já nevím, je to asi rok půl, jako nemám přesný datu, nemám k tomu výročí, um, kdy se to stalo, ale tenkrát jsem měla už hodně jako z toho hraní, víš, jsem no měla jasně. hodně přetíženou tu lopatku. Tak no, CSK a... si dokážu představit, jestli no, hrála no, no, CS tak právě, to je... právě, a tam mácháš jako celou Aha. tou rukou prostě. No a pak jeden den prostě jsem šla do fitka a úplně jako klasicky, jako vždycky jsem cvičila vlastně kliky o jako zvýšenou prostě o osu, že jo? zvýšenou prostě, že třeba o stůl, víš, nebo tak. No, no, no. Protože klasický klik neudělám, že jo. A, no, takže a jsem, jsem udělala prostě. Jsem cvičila o tu zvýšenou a najednou prostě úplně klasicky, jako jsem to dělala dalších pět let předtím. A najednou prostě, no, no, a něco tam jako se stalo v té No. Jo, a od té doby mě to bolelo. A já říkám, Ježíš, no tak jsem se s tím nějak lhala, jo, často jsem měla takové bolesti. Šla jsem za fyziem, prostě srovnalo se to, za týden to bylo dobrý. No, a jenom, že teď to jako bylo horší a horší, a jakože. Tak to bylo ve fázi, že jsem si ani nedokázala vyfénovat vlasy, jo, nebo učesat se, prostě, že jsem jako s tou rukou fakt nemohla hejbat a jako mm. a pak to bylo ve fázi, že to nebolelo, když jsem s ní hejbala, ale jako i když jsem takhle seděla, víš, a měla jsem jí takhle uvolněně, mm. prostě takhle a bolelo to a i když jsem usínala a ležela jsem, tak to bolelo, ale jako, že bolelo, že už jsem jako brečela bolestí, víš, jako, mm. že fakt to bylo mm. jako to. No a samozřejmě přestala jsem hrát CS kvůli tomu, že jo, protože prostě jsem nemohla jako hrát, Jasně. já jsem si dala jednu hru CS a to to tak trigrovalo, tady, ta, tady ten specifický pohyb, to vlastně tak trigroval, že mě to potom týden jako bolelo fakt neskutečně. Jo a teď vlastně to bylo jenom, byly takový fáze, že byla ta klidová fáze, kdy to bolelo jen tak občas, když jsem něco dělala a pak byla ta fáze, kdy jsem se to jako vyagrovala a bolelo to jako strašně. Takže já jsem vždycky měla klid, pak jsem se zahrála a bylo to hrozný. A teď se toto potočilo pořád dokola. Ale všechno je to od... Jakože samozřejmě já nevím, jo? Yeah. Ale a je, to, je to... Chápu, no. Ale myslím si, že i o tom je právě to, že oni vedou ty profesionální hráče k tomu, protože ten jednostranný pohyb mm. je přesně, že ty zatěžuješ vlastně... Si přesto to tělo je úplně v poklidu a ty mm. zatěžuješ jenom mm. jeden mm. nějaký malý sval, jo. který prostě pak je furt přetížený a nic, že jo. Třeba bych dělal, abych posílil celou tu ruku a snažil se to mm. ústrojí a i tu levou no. ruku, ze kterou tolik neděláš, a pak ale víš co, to je stejně. Jako mm. proč, jo? Mm. Proč prostě, že nejlepší asi nebudeš? Kvůli tomu tě ty lidi stejně nesledují, už? No. Jak, Jakým, nebo chceš se k tomu nějak vracet, mm -hmm. nebo? Ne, hele, jako, <laughs> <jo>. <laughs> ještě bych to dořekla, jo, no. celý ten příběh. Tak vlastně, uh, samozřejmě v tu chvíli se mi hroutil svět, jo, protože mm. prostě CSK, bylo to, jako fakt jsem na tom měla postavený ten stream a samozřejmě na žádný hře najednou nemáš po tolik letech takový, jako čísla, jako na tom CSK. a ani mě to jako tolik nebavilo. Víš, prostě se mi hroutil svět v tu mm. chvíli. A jako opravdu jsem uh, chodila a fakt tohle všechno jsem zkoušela, já jsem chodila všude, za každým fyziem, všechno a všude i za doktorama klasickýma a všude mi řekli, máte to přetížený." jo. Tak mi řekli, no tak si dejte pauzu a bude to dobrý. Vždycky jsem si dala pauzu, pak jsem se vrátila, dala jsem si jednu hru a tejden jsem zase prostě brečla bolestí. Hmm. A já říkám tohle to není přetížení, tam prostě je nějaký problém, jo, jakože a bylo to už jako třeba rok v kuse v téhle fázi, jo, a říkám, ty takhle to já dál nejde, že prostě mi řeknou, máte to přetížení a naschledanou, jako pojďme s tím prostě něco dělat. No, tak už prostě moje zoufalství, tak jsme tenkrát si pamatuju, že po asi 180 fyzioterapeutech, který jsem vyzkoušela, tak jsem šla na centrum bolesti, na který hmm. jsem dostala doporučení. Od tenkrát mého expřítela, tak tam chodila babička. No, a tam paní velmi příjemná, začala to opravdu řešit jo, tu příčinu a hledala ji, ne, že mám toto přetížení naschledanou. Tenkrát si pamatuju, že mi to tam opich, op, opichla prostě něčím. A ona řekla, teď jako hledala ty příčiny, že samozřejmě půjdu jako na snímky, že jako jest no, tam je no, no. vyřezlá plotínka nebo to a teď to fakt jako řešila. Samozřejmě jsem byla, našla se tam nějaký jako nález, že mám trošku nějakou plotínku jako do strany. Ona řekla, ať jako nechodím hlavně na operaci, že by se do toho nenechala šahat mm -hmm. a že teď mi jako nabídla nějaký fáze, který zkusíme. Jo, a teď opravdu mi jako na stůl vyložila ty karty, hele, takovýhle jsou možnosti a pojďme jako zkoušet. Zkusila mi opíchnout tu lopatku a řekla: "Ono se vám jako uleví a kolikrát ten člověk, když už vlastně to má takhle nějak bloklý, tak když se mu uleví o tý, že vlastně jak, jak tě to bolí, tak ty to nosíš nějak jako zkrouceně, mm -hmm. že jo? Mm -hmm. A když se ti uleví, tak najednou začneš zase normálně fungovat a zase to třeba jako odejde s tím. No to bohužel nefungovalo, jako pomohlo no. to na chvíli, ale bohužel to jako nefungovalo. Uh, šla, šla jsem i na ty snímky, všechno, pak mi nabízela nějaký prášky proti bolesti, ale jako říkala, že to má hrozně jako vedlejší účinky a no. že by mi to jako nedávala, že jsem mladá a to. A fungovalo teda na něco nakonec? Na uh, no a tenkrát <laughs> mi doporučila, že jít se nějaká atletka, tak mi doporučila jednu prostě soukromou kliniku, jako fyzioterapeutskou, nebo já nevím, jak, jak to přesně jako říct, nejsem odborník, uh, a uh, tam ať si zajdu. Tak jsem mm -hmm. tam zašla, prostě 180. fyzioterapeut. No a bum. A vyřešil to. A jako vlastně to byl opravdu zázrak, já tam chodím dodnes, chodím mm -hmm. tam i cvičit. Je to fyzio, je na tom vla vlastně nějaká jako mladší, mladší paní, že jsou, jsou, jsou tam fakt mladí lidi a ono je to hodně jako na atlety, že oni se spolupracují i s nějakým atletickým týmem, že vlastně dělají i takový ty zátěžové testy a tyhle všechny. A je to, že i do Číny, jakože i trošku do Číny to dělají. Mm -hmm. jako... Do čínské medicíny. No, no, a... no, jakože je to takový střelený trošku do toho. A... A hrozně. Trochu Ezo, jakože? No, ne, Nebo na... úplně Ezo, ale jako trochu ty Číny tam je. Prostě <laughs> jo. A tam už vlastně na prvním sezení ona mi vysvětlila, že každý sval v těle má nějakou svoji dvojici, na kterou je napojený. A mě opravdu ta bolest té lopatky vystřelovala až takhle, jako po celé ruce, tady jako ze spoda, i tady vlastně do podpaží a takhle až jako na prso. No. A ona mi právě řekla, že každý sval má svoji dvojici a přes tu dvojici ona hledala, uh, ta dvojice byla někde tady v téhle jako části, tak hledala uh, vlastně ten bod a ten ona nějak zaktivovala a tím jako ona řekla, že prostě nějak jako ošálí mozek a ten sval se uh -huh. zapne no a ve zkratce uh, ona mi řekla, že ten sval na té lopatce prostě byl vyplay, jako že mozek ho vypnul, protože je to nějaký ochranný mechanismus, že když se zraníš, uh -huh. No, tak mozek jako vypne ty svaly, yes. aby se jako nepřetrh třeba, ano. nebo tak víš. A samozřejmě řekla, že tady máme jako dalších prostě sto svalů, který jako udrží tu ruku, ale ten sval, který to má držet, jako nefunguje. Hmm. No, takže tohle jsme začali řešit a jako, jako zlepšilo se to o 95% nebo o 90%, jako teď je to v dost dobrý fázi, mm -hmm. ale samozřejmě, když zase začnu 10 hodin dělat tohle, tak to jako bolí, jo, jako už to asi nebude nikdy takový, ale fakt jsem hrozně ráda, že jsem tam šla a hrozně jako mi to fakt pomohlo, fakt jako mm. skvělý, úžasný a je vidět jenom, že ten přístup je jako klíč. No to je no, hlavně jakože vidíš, že prostě plno mm. těch doktorů je, jaká je ta kvalita, že jo? Je to tak, no. A nesmíš to, nevzdávej to, to si odnáším ne, z tvýho příběhu o lopatce. <laughs> nevzdávej to, furt tlač a nevyser se na to, pak přijde doktor s čínskému medicínou a vyřeší to. <laughs> no, ne, tak to nebylo úplně s čínou, ale je Já, tam jako... trošku tam dělej čínu. Já to no. mám ráda, na mě to funguje. Já právě tady mám x otázek, jo, ještě mm, k tomu, no, no, co ty a znamení protože jsem se podíval na pár tvých videí, což samozřejmě, ty věříš na hvězdy a uh -huh. na co tak by věříš a uh -huh. já to jakoby nechci nějak disovat nebo jo. že to je špatně, nebo to vůbec ne. Právě že pokud, to no. pokud tomu věříš a pomáhá ti to, uh -huh. tak prostě já proti tomu vůbec nic nemám, ale jak to ty rozděluješ s lidmi, se kterými se bavíš a se <laughs> kterými ne. Hele. Protože jsou vodní, nebo ohnivý, nebo... <laughs> <laughs> uh, jsem ráda, že se na tohle ptáš, jako... Uh, one je takový už, já myslím, že už je to takový mým, co se se mnou jako nese, no. víš, jako jakože... Um, už to tak všichni berou, víš, a kdykoliv prostě je někde něco astro, tak mi tohle všichni posílají a jsem ráda, <laughs> že se to se mnou takhle spojilo. A není to zase tak dramatický. já to mm -hmm. jako beru z velké části jako... Um, humorně, jo. No, často se to dělá. No, dělám tak mi řekni, na no, co jsi přišla díky znamení. Ale, uh... Myslím si, že já jako, já jsem vždycky věřila na nějaké jako tyhle vesmírné věci a jakože že tady je tady jenom něco víc, než tahle mota, jo. Jako věřila jsem na to vždycky a e, důležitý, já říkám, ať si každý věří čemu chce, jako nikomu to necpu a plně souhlasím, ať si každý nikdo na to nevěří, nikdo na to není, e, jo. U nás jako v tom e, haram haram světě nebo v tom <laughs> ezo světě se říká, že ty lidi, co na to nevěří, tak mají zavřený ty <laughs> <Aha, laughs> tak. A, a to. Jak ty si otevřela? Čím? Um, v tom centrum zdraví? Nebo? Ne, jako prostě já vždycky mě to nějak táhlo a vždycky jako mm. mi to bylo blízký a vlastně um, mámka jako taky trochu na to byla a často jako víš, už si jako, už mamka tenkrát do baráku kupovala nějaký růženiny, jako růženinový to a solnou lampu jsme měli a tak. A pak jako k nám jednou přišla její kamarádka a najednou nám tam začala vykuřovat, vykuřovat barák, ne? A já říkám, že jako, co Počkejte to je? Takový, to tak, takhle chodí. No, no, jo, no. jo. To jsem taky viděl. No a prát. hele, a vždycky vlastně všechny tyhle věci se mi líbily, dělali hmm. mi dobře, ty vykuřovadla a tak mi vždycky hrozně voněly a dělalo mi to prostě dobře, víš, tak jako prostě mě to zaujalo. A pak a k těm znamením ani nevím, jak jsem se dostala. Nějak jsem zjistila prostě, že ten horoskop je fakt komplexní, že je to jako asi dv, přes 20 jako znamení, protože mm. to tvoje sluneční znamení, tak to je jedna dvacetina tvýho horoskopu. Proto, wow. proto, vlastně lidi řeknou, hele, jako já jsem Beran a jako tamhle Honza je taky Beran a je úplně jiný než já, takže je to mm. prostě asi, to znamení? Štír. Štír. Mm -hmm. Mm -hmm. A ty? to takhle si... hmm, usmíváš, <laughs> jakože chtěj, já chtěl pochopit, no? kdo jsi vlastně. No, co no? jsi ty? Beran. Beran, hmm. No vidíš, jsem použila Beran. <laughs> že co? Že jsem použila Beran, no. Že jsem... Aha, to je znamení. možná. Hmm, je, nějaký... já jako často takhle to typnu, jako intuitivně, víš, že Aha. to řeknu. Ale jako, že se na, na to nějak nesoustředím, že to prostě jenom řeknu, víš, mm -hmm. a jako mm -hmm. je to tak. Uh, no, takže proto tomu lidi nevěří. No a věří, jasný, věří, že... ale nejako, já ale nechci, jako to, že to je špatně, ale hmm. co ti to. Co, co jsi u toho třeba jsi řekla? Wow, tam něco je. Hele, asi řekla? když jsem si poprvé uh, fakt vyjela celý ten horoskop, jako, jako, jako svůj. Já Aha. jsem Je to ten horoskop štíru. jako že myslíš na ten na zítra nebo Ne, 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 horo celkově jako tvoj, o tvé osobnosti. Tvůj horoskop o tvýho osobnosti. No, jo. Tak to Fajný. to znamení, co znáš ty jako si hmm. berán, tak to je tvé sluneční znamení. Ah. Jenže pak je tam asi dalších 20 by, jo, ty máš vlastně uh, v měsíci a pak máš prostě ve všech planetách a pak máš prostě 16 domů, myslím, jo. A to taky hmm. nevím, úplně do podrobná jako, ale máš tam hrozně moc těch těch. Jo, a ty se bereš jako to hlavní znamení, pak ten ascendent, pak v čem máš ty planety, každá ta planeta by měla jako za něco zodpovídat, jo. No a ty planety, to se určuje, já si na, narodím na planetě Zemi, no. tak mi přistane nějaká jiná planeta, jako vy proč? Uh, hele, ono je to snad jako podle, ono je to podle, na to potřebuješ vědět i přesný čas, kdy se narodil. Jasně. A zrovna v jakém rozpoložení ty planety byly, když se narodil. A pak se to nějak vypočítá? Jo. Jo, jo. No a potom vlastně z toho, Uh, pak ještě se řeší jako celý charakter toho, toho horoskopu. Víš, jestli to máš celý jako spíš vodní, nebo spíš jako ohnivý, nebo spíš zemský a tak. Uh -huh. Jo, je tam hrozně moc jako aspektů. No a když jsem si tady to všechno vyjela, tak jsem to řekla, wow, tady se prostě skrývalo něco, co jsem... Uh, nikdy jako neviděla, přišlo mi to zajímavý, začala uh -huh. jsem to studovat a teď jako jsem začala odkrývat ty věci a začala jsem uh, jako zjišťovat, že uh, je to tak, jako, že je to pravda. Kže a že sedí, jako třeba že 90%, to sedí. To jako, sedí na tebe, nebo jsi řekla? No, hele, tak ty věci jsou dost obecný, jako overall. No jo, jako jsou a takový ty horoskopy, jako třeba horoskop na zítra, to tak jsou to vůbec, sračky. to vůbec no, jasně. neřeším. Hmm. Ale uh, já ani nevěřím tomu, jako, že beran je takový, a štíři jsou takový a raci jsou takový, ale spíš, uh, co mi přijde zajímavý a co vám třeba os Koušený, třeba jako z her, jak teď hraju RPčko, tak právě když jsem se o to začala zajímat, mm -hmm. jo, tak v tom RPčku fakt strávíš s tím lidmi hodně času a je to jako na bazi interakci, že si prostě povídáš. No a pak jako ty samozřejmě přirozeně selektuješ lidi, kteří ti jsou sympatický, se kterými asi rozumíš a který nejsou. Na základě hlasu. Na základě hlasu. toho, jak si s ním povídáš. Mm. Jo, jakože prostě buď víš, si s tím člověkem bys chtěl jít znova na pivo, nebo ne, jo. No ty jsi řekla takovou zajímavou věc a nevím, teď si nejsi přesně jistý, kde, ale mm. že ono vlastně není uh, úplně důležitý, jakože co ten člověk říká, mm. je to možný, že jsi to říkala, mm. ale jako jak to říká, že to je jako hrozně důležitý, že vlastně jo. ty... Což je myšlenka zajímavá, jakože hmm. že vlastně ty to jako poznáš, te, uh, z toho způsobu, jakým ten způsob, jak ten Nahlas člověk se s tebou poznáš. Já, já, nevím, jestli jsi třeba četl nějaký psychologický jako knihy, nějaký základy psychologie, ale právě říká se to, no. na hlasu poznáš hrozně hmm. moc. Jo, ty poznáš věkem, jako když toho člověka fakt znáš, tak poznáš, v jakém je rozpoložení, jestli... Víš, doká, jako do, lidi dokážou dost dobře poznat, že jestli i lže ten člověk a tak, na tom poznáš hrozně moc. A e, jako tenkrát, a, abych se ještě teda vrátila tam k tomu, tak e, mi přišlo jenom jako magický, když vlastně všechny ty lidi, kteří jsem se tam za tu dobu vyselektovala, že jsou moji kamarádi a že to jsou lidi, se kterými by šla reálně na pivo, jo, sice pivo nepiju, ale chápeš, jako jo, jo. principiálně, tak e, byli všichni vodní znamení, mm -hmm. víš, a teď si úplně říkám, že o, co, no a pak a to je... to jsi si jako všech zeptala, jo? Nebo... Jo, <laughs> nebo ono se teda jako lehce zjistit, když chce, a. že jo, vždycky já třeba jako někam přijdu a už vím, co ten člověk je za znamení, a ty lidi jsou bez toho jako vyřízený, že jak to víš, jo, jakože co já jsem za mm -hmm. znamení, ale ono se teda lehce zjistit. Jak třeba? nevím, třeba projedeš Facebook a jako, Aha. když tam nemá datum narození, tak projedeš mu tu, tu stránku Facebookovou a vidíš, kdy mu tam lidi, jakoby, v jaký období mu tam lidi jo, jako píšou, jo, jo. a nebo se pak můžeš Rozumím. lehce jako ptát, víš, jako, že hmm. jako kolik ti je, mm. no a ty jako, jasný, tak, ty odpovíš jasný, a, já a já řeknu, no a, a to jsi měl teď někdy narozeniny, ne? A ty řekneš jo, jo, prostě v dubnu, mm. jo. No, no a, a já ti řeknu, že no, tak to si jo. jo. No, vědám. Jo, to je asi takový můj jako red flag, že když mi řekneš nějaký datum, tak já ti jako řeknu, co je to za znamení, jo. Jako počkej, red flag, jako v to jako... No, jako, <laughs> je to red flag, jako to, to prostě lidi říkají, že je můj red flag, no, že. Když se zeptáš někoho. No, když mi řekneš nějaký datum, tak já ti řeknu, jaký je to znamení. A jo. není to stoprocentní, jo, ale z, z většiny. Aha, jo, no, tak. Um, tak. Hele, k tomu roleplay, nebo to je, to byla pro mě úplně nová věc. Hmm. Um, Grand Theft Auto mm -hmm. 5. Mm -hmm. Roleplay mm -hmm. je prostě věc, která je zajímavá. Mm -hmm. A to je, že existují servery po mm -hmm. světě, do kterých se lidi nalogují a hrajou si roleplay. To znamená, že se tam logneš pod nějaký charakter, který si vytvoříš, mm -hmm. a um, různé situace se dějí v tom světě, mm -hmm. GTA. a ty prostě hraješ tu postavu. Mm -hmm. No. A český server má třeba 250 lidí mm -hmm. a ty lidi se tam různě spolu interagují. Mm -hmm. Skvělá a příprava. No, a tam uh, to je hodně, hodně basic, jo, Ale tak. <těk> já, já, uh, já. Uh, a ty to úplně miluješ. Ty to miluješ. Mm. Prostě to by to přijde úplně <těk> skvělý a našla <těk> se strašně moc zajímavých jako lidí, který máš uh -huh. ráda. Uh -huh. A já když jsem to viděl, uh, viděl jsem nějaký klip uh, s tím, jak uh, ty jsi jezdila v autě a střílela tam různě a. <těk> A Borec tam prostě um, se, se, byl v trenkách, jakože ten druhý charakter, mm. se kterým ty si jezdil, a vlastně byl jako oběť nebo jako hostič nebo mm. někdo. Jo. No a jakože takže on musí vlastně hrát tu mm. postavu a ty seš to, co tam chodí a střílí, a pak máš různý. Mm. No hele. Co to, co to je tady, jakože já to ne, jestli to je špatně, já vím, že roleplay tady v disky byl mm -hmm. nějaký, je. že jo, ten roleplay máme teďka, jo? Mm -hmm. roleplay je prostě realita, by se dalo říct. Je. No ale asi tam hodně, jakože to je takový divadlo v online světě. Přesně mm -hmm. no. tak, uh, mě vždycky bavily simulátory a tohle je prostě simulátor reálného života, jo, kde no. je, je to vlastně simulátor a zároveň divadla. Života, ne? No, že tam hraješ, tak prostě, jako je, je to GTAčko, rychle, že? No. Tak jako je to Amerika, že? No. Prostě my RPM jako Ameriku. No, uh, baví mě to hodně. Uh, je to, Objevila jsem to nedávno, no už tady, už dlouho, ale objevila jsem to nedávno, baví mě to hodně. A uh, obecně RP hráči říkají, že prvních tisíc hodin na RP je jako největší euforie, což já jsem teďko nedávno překonala, jo, teprve těch tisíc hodin. A ty lidi, se kterými hraju, mají pět i třeba mm -hmm. šest tisíc. Uh, yeah. A je vlastně, ty si tam přesně jak jsi řekl, vytvoříš postavu a může tvoje postava může být cokoliv. Můžeš být prostě italský mafián, mexický, prostě, já nevím, překupník drog, mm. uh, můžeš tam prostě pěstovat trávu, můžeš tam být v gengu, můžeš tam přeparávat banky, uh, můžeš tam erpit veterináře, doktora, zdravotní mm. sestru, anebo jako já polici. <laughs> uh, nebo teď už teda nejsem jako policajt, jsem dálničář, jako, jako no. no já jsem dálničář, jsem u státní ozbrojený složky San Andreas Highway Patrol, což jsou vlastně Aha. dálničáři, máme rychlí auta, no a měříme na dálnicích prostě, no. může <laughs> jako, lidi, když jezdí rychle, a co tam prostě logneš, tak a teďka mám šichtu a prostě ty, tady jedeš rychle <laughs> a zastřelíš. Jo. Ne, nemůžu zastřelit. No tak to, no, to máš ty, jako v reálném rychle. životě. Ty by Ne jako hele, ten, ta, hmm. ten rol, to ten je hrozně postavený na reálném životě. Aha, takže když jo. to někdo porušuje, tak... Je to, je to fakt jako, máš tam jako velký docela komplexní pravidla pro vstup na ten server. Samozřejmě každá, každý ten server je jinak kvalitní, takže ty pravidla jsou jako jinak těžký a hrajou na tom nejkvalitnějším, nebo ten, co by měl být jako nejkvalitnější, je tam i dost dospělých hráčů, nejsou tam úplně děti a je to postavený úplně na reálném životě. Doslova ty pravidla jsou jako, co bys udělal v reálném životě. Jo, třeba pravidlo, příklad Power Gaming, že když nejsi doktor a tvoje postava není jako vyučený doktor, prostě jako, chápeš jo, že nemáš doktorskou školu, není to doktor, tak nemůžeš jen tak někomu vyoperovat třeba kůlku prostě z ruky, jo, protože to bys prostě neudělal v reálném životě, jako nevyoperoval bys tady kamarádovi to. No ale je to pořád roleplay, ne? No je, ty jako můžeš být doktor, no. ale když doktor nejsi, tak nemůžeš někoho vyoperovat, že jo? Jo, a nemůžu být v té hře, ten doktor? No, můžeš, no můžu. Můžeš. No. Ale říkám, ale když nejsi, tak nemůžeš třeba někoho vyoperovat. To byl jako a, příklad jenom. Jako jo, tam, když v té hře nejsem mm -hmm, doktor, tak jo. nemůžu operovat. Přesně tak. Nemůžeš se změnit v doktora najednou. No, tak můžeš, jo? musí k tomu přecházet nějaký RP, Jako ty můžeš erpit, že najednou si chceš dodělat doktorskou školu a že se vzděláváš. A počkej, ale to tam stačí říct? Ne, to musíš jako erpit jako nějak adekvátně. Jako... No, jako že a počkej, a prolíná to nějak s reálným životem nebo vůbec ne. Tak jakože prostě tam pak v té hře, tam pak jako i sedím ve škole? Ne, to ne, to jako spoustu věcí se erví pasivně, Což znamená, že se vlastně neerpí v tu, v tu danou situaci, v ten jako reálný čas, hmm. ale prostě třeba jenom jako to můžeš, já nevím, kdybych třeba chtěla dělat tohle, tak třeba jako erpím každý den, že třeba jedu na letiště a že třeba odlítám do jiného města a tam jdu jako do školy a ty můžeš jako odlognout z toho serveru a vlastně když na tom serveru nej nejsi, Aha. tak jako erpí, že ta tvoje postava jako těch 8 hodin byla v té škole třeba. Jo, víš, a jako že... někomu řekneš? Jo, nebo? a pak to řekneš, jako se dodělávám doktorskou školu, víš, já jsem wow. dneska. On se tě ptá, co si dneska dělal, a ty řekneš. No, já jsem dneska Jasný, 8 hodin bolškové. Víš, Takže jako ty pasivně. Jo, ja, tak ty žiješ vlastně takový druhý život té postavy. Jo, jo, jo. A musíš přemýšlet, co ona dělá, i když mm -hmm. nejsi lognutá. Jo, no, tak já to zase tak jako neprožívám, že bych jako já moc neerpím, co dělá moje postava. Prostě když tam nejsem, tak spí. Jako jo, to rpí většina lidí. Že teď spí. Jo, teď spí prostě, spinka okay. a, a má uh, svůj domeček? Jo, jo, tam musíš mít svůj domeček. No, tam Nemusí se nemůžeš. venku na lavičce. Jako když erpíš bez domovce, tak můžeš, ale Aha. to je právě zase, víš, jakože nedávalo... To by zase nebyla u policie, ale pak ne. No, no, no. To je právě zase, že musíš. Aby to mělo trošku smysl, jako, jako ten hmm. reálný život. Víš, jako, že kdyby prostě, já nevím, um, jsi byl u policie a měl bys nějaký stálý plat, tak by si prostě nespal na lavičce, že jo? Tady hmm. jako na Florenci, jo, jako. Jo, ale rozumím, podle mě tohle má úplná budoucnost, já si myslím, že to je úplně začátek prostě, mm -hmm. protože metaverse třeba funguje podobně, akorát to bude daleko víc, nebudeš mít screen, ale budeš, nebo budeš mít screen, ale budeš ho mít blíž a budeš Jlipo, ho mít... až bude RPčko jako ve výjarku, tak si myslím, že to bude smrt pro spoustu lidí, no. no, no a co když to, to už existuje? <laughs> no. no. <laughs> Jako až bude, ale tak jako propracovaný RPG. Ne, jakože já tak jsem jako, myslela, že no, už to jako žijeme, no, no, víš co. No, to já bych se nedivila, no. Aha. No, co ty a umělá inteligence, je to něco, na co tak jako se díváš, nebo to vůbec neřešíš? No, tak jako občas se dívám, ale... A bojíš se, nebo co? Nebojím se. Ne? Spoustu lidí se fakt bojí. No, tak já jako, co tak budu žít jako v strachu, jako... Když umřem, tak umřem, jako a když, jako jako, víš, jako, že já nerada žiju ve strachu, já žiju to, co je teď, jako. Hmm. Jako není to zase, že bych jako úplně ignorovala všechno, jako, co bude, že mě jako nezajímá, co bude jako potom hmm. a tak, ale uh, nebudu se jako stresovat, já se jako nerada stresu, nebo prostě, proč, chápeš, jako, že... Jo, jasně. Uh, já nemám je s tím tu přítomnost. No, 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 právě, hmm. ty lidi, jako, se prostě, a občas se nechytám, že to samozřejmě dělám taky, víš, že jako ty média to v tobě vyvolají a úplně si říkám, ježíš Maria, ty jo, se. Ale jinak jako to, jako že bych úplně jako jo, hele, kouknu na to, my často tam třeba ve vole, když koukáme od Herdina, nebo uh, to mm -hmm. jsou zprávy pro gamery. A, uh, nebo na nějaký zprávy, když se kouknu třeba na Instagramu, nebo sleduju, že jo, něco, mm -hmm. tak, tak, to. Ale jako, že bych to nějak sledovala jako podrobně, to asi ne, no. Jo, tak ono je to spíš biznisu, se to hodně řeší zatím, mm, ale mm. pak to začne prolínat i všude a budou z toho vznikat různý produkty a tak. Um, no ale jakože napadlo mě to právě u toho uh, er, RP, mm. že spoustu lidí, nebo už jo, bylo to Warcraft, bylo jedno takový první, kde se hodně dělalo, no vlastně už asi předtím byly ty různé LARPy nebo mm. tak. Mm -hmm, mm -hmm. Co to je vlastně? No, uh, to myslím, mají Checkload uh, hraje nebo dělá. Hele, uh, LARP, uh, LARP je, myslím, když to máš... To jako real life, no, ne? No to je real life, prostě jakoby, že oni se předlítnou jak... za rytíře mm -hmm. a jedou někam a tam se prostě uh, mydlejí prostě mm -hmm. mečema. Já jsem právě měla, uh, u táty v práci jsme tam měli jednoho kluka, který jako na to jezdil a chodil mm -hmm. v tom rytířském uh, No, takže je to dračí doupě, že jo, to jo, hrajou, jo, jo. ale to mě nikdy nějak nebavilo. Mě jako baví to moderno a ta, to getáčko, to moderně. Mě teda hlavně hrozně chytla ta policistka, no, já bych jako... A to je, že tam jezdíš a prostě říkáš no, ostatní, no, máš no. tu autoritu jo, a... Jo, jo, to jo, to jako, to třeba by mě bavilo dělat i jako v reálném životě, no, něco takového. takže... Mm, Jakože říkat lidem, co mají dělat. <laughs> ne, jako být v jako chápeš. <laughs> takže zastavovat lidi, když něco no, poruší no, no. Jo. Ale asi jako bych se to nedokázala moc představit tady v Česku a uh, jako tady v Česku jako po tom, co děláš dvanáctky, jako jaký za to mají finanční ohodnocení. <laughs> to, to, ne, to, ne, to, je hrozný. No. No, to, to, jako já vím, že bych tam nevydržela dlouho, ale jako rozhodně bych si to chtěla třeba vyzkoušet. No, ale jako dělat dva se, dvanáctky a prostě, hmm. jako je to škoda, no, je mi těch lidí líto a o to víc jako cením ty jejich práce, jako že to dělají, protože já bych to nedokázala dělat. A je to tak, že až tak přemýšlíš, že když to prostě hraješ v tom digitálním světě, tak najednou začneš přemýšlet o té realitě, že by si to chtěla vlastně jako zkusit? Mm, jo, uh, RPčko je v tomhle skvělý, že tam za prvý se hodně naučíš, hodně se naučíš pracovat fakt uh, v tom systému, jako uh, když to řeknu, byl by jako v takový jako modelaci toho korporátu, víš, nebo nějakého hmm. systému prostě, ať už státního, nebo nějakého soukromého. hodně se tam naučíš těm autory, tam to třeba jsem se naučila dost já, protože já jsem nedokázala jako, já jsem neměla z nikoho respekt a prostě nedokázala jsem nikoho jako respektovat jako vyššího, nebo tak. Uh, takže to jsem se tam hodně naučila a hodně tam objevíš sám sebe, objevíš, co tě baví, co se ti líbí. Všechno je tam tak jako rychlejší a, mm. a snažší, takže tam víc jako najdeš. Ale samozřejmě to může být i hrozně nebezpečný, jo. prostě spousta lidí je na tom těžce závislej, mm. ale... Když tam vytvoří nějaký status? Mm. A no, pak prostě... status, peníze. Víš, hmm. oni jako mají takovou tu moc svojí, hmm. mají tu důležitost. Teď prostě nějaký lidi tam fakt jako RP, jako fakt vztahy, ale takový, jako že to nahrazuje vlastně ty reální vztahy. Hmm. Jo, a no, a pak samozřejmě tam máme jako další věci, jako je sex a takový, hmm. no, tak. Jakože tam se RP přes ten digitál, jako hmm, sex. Jo, jo, Aha. vlastně tam RP sex, no, a právě Aha. potom prostě takovým lidem to dokáže fakt dost zamotat hlavu, no, takže. Hmm, si hmm. jsi potom hmm. <laughs> jak je to moc, jako... no, povídám. Jak moc populární to je? Jak moc velká komunita kolem toho je třeba po světě nebo tak, a kromě Grand Theft Auto a jakože nějakých dalších? Hele, já moc nesleduju ty další hry, kde se RP. já fakt jenom to GTAčko a asi, asi si netroufnu říct, jestli je velká nebo malá. Jako hmm. v Česku uh, na, na český jako poměr, třeba v tom esportu si myslím, že je docela malá, a v tom světě nevím, no, víš, já si myslím, že ten největší hype to mělo tak ty tři roky dozadu, mm -hmm. že teď už to takový hype nemá. A je to takový trenážer jako na život, i jako částečně si tam mm -hmm. můžeš prostě vyzkoušet mm -hmm. a poznat některé věci. Jo, jo, jo. Mně se fakt líbí, že hodně lidí Uh, RP, to, co třeba pak dělají v tom reálném životě. Víš, že se tam třeba našli jako ty doktoři a fakt se na tu doktorskou školu. <laughs> a nebo naopak tam pr právě máme třeba klučinu, který jako uh, chtěl být veterinář a studoval veterináře. No. no. ale prostě kvůli covidu nějak jako musel to prostě přestat. Jakože... Uh, já nevím, neznám ty jeho osobní důvody, ale prostě musel jako to utnout, přerušit, no a teď tam prostě RP veterináře a víš, on se sám jako sám vzdělává a vlastně tu knowledge toho veterináře má, takže proto to RPčko je jako o to je takový jako kvalitnější, mm -hmm. víš, že tam fakt jako nenapíšeš jako ošetřuje psa nebo ošetřuje zvíře, ale fakt tam jako propisuje přesně ty jako... Jako reální postupy a, a ty reální léky a všechny tyhle věci tam propisuje, takže je to pak uh, fakt kvalitní a máš z toho největší větší hmm. požitek, no. Ne, jasný já to. Hmm. Mega zajímavý. Takže tam je třeba 250 lidí, myslím, někdo zmiňoval, že je na ten jo. server? Jo, jo, jo. O nejvíc, nejvíc, já nevím, největší český, jako ty sloty. Ty sloty jsou do 250 do 300 a mm. uh, je to tak různý, že jo? Někdy tam máš 100 lidí, někdy 50, někdy máš plný ten server, je to v různých etapách, ale teď mi přijde, že jako ten hype dost umřel. Že oprav ne největší hype byl samozřejmě uh, na lockdown, jo, a -a. všichni byli doma, tak to mi i lidi říkali, že nejvíc erpily, to já jsem ještě na erpila mm. A to byl největší hype a teď už to odchází. No. Mm nemáme úplně me mega moc času, takže já mm -hmm. mám tady spoustu věcí, co s tebou chci ještě probrat, jo, ale nestihneme asi, nestihneme všechno, ale mm -hmm. to vůbec nevadí. Um, ty a možná i některý jakoby přeskočím, no, ale... No hele, vyber ty nejzajímavější. Uh, no to je těžký teďka jakoby vyhodnotit, mm -hmm. jo, ale Arpíčka, co ty srazy? vůbec, ty jsi říkala, že jsi vlastně se skrz to arpí mm -hmm. seznámila ze spoustu lidí, mm -hmm. a vy si teda hrajete to a pak ty seš na srazu s tím člověkem, který jsi nikdy neviděla a vlastně mm. funguje to úplně super. Je tak? No, tak není to tak, samozřejmě. Maria. Jo, tak hele, je tam hrozně moc divných lidí, jako no. jo. A jako řekla bych, že i fakt jako tam majoritní čas jsou jako trošku divný lidi, jo, protože reálně, když si to veme, že to simulace života, jako topí se v tom, nebo obecně i v hrách se topí lidi, kteří si třeba takhle něčím prošli, ví, že mm -hmm. jako... Jako řeknu, to, řeknu to asi fakt jako na plnou hubu, asi se to nebude všem líbit. Ale prostě 10 hodin denně u kompu jako nesedí jako lidi, který prostě uh, by to měli v životě úplně v pohodě nebo jsou úplně v pohodě. Vždycky tomu jako něco předchází, že vlastně do téhle jako, uh, louže prostě spadneš. Jo? Uh -huh. A až vždycky to jsou buď takovéhle příběhy s nemocema nebo prostě nějaký jako uh, psychické problémy, ať uh -huh. už v rodině nebo tak. Jo? Takže. Uh, Prostě... A ty jsi tam dostala kvůli streamu, nebo kvůli čemu ty jsi tam šla? Uh, no do toho RPčka, vlastně, jak jsem jak to přišlo s tou rukou, jak jsem přestala hrát ah. to CS víš, tak jsem objevila tohle a tam nemusíš takhle máchat tou rukou, že? To tak, uh, takže tam nic moc náročného neděláš. A mhm. začalo mě to hrozně bavit, hrozně mě to chytlo. Co tě na tom nejvíc Jakže přitahuje, že? Tak interakce s těmi lidmi mm. lidi. Tak lidi jsou jako skvělí, No a právě jsem tam poznal spoustu skvělých lidí, samozřejmě spoustu i jako lidí, kteří mi nesedli, mm. jo, střelci a tak, vodnáři, <laughs> Ne, samozřejmě sranda. Uh, no ne? jako, hele, třeba můj nejlepší kamera je střelec, jo, mm. takže. Že není střelec jako střelec. Je to tak, je to tak, no. Já se snažím už to jako nějak ne neškatulkovat, protože občas ti to zamotá hlavu. A každopádně srazy prostě domluvíme se s lidma na sraz, dojedou do Prahy nebo jezdíme třeba na chatu, nějaký lidi znáš, protože většina z nich jsou třeba streameři, že jo? taky, takže jsou to streameři, znáš, nějaký třeba vidíš prostě, jakou mají fotku, třeba Instagram, že jo, a my často hrajeme i jiný hry, takže s nimi trávíme čas, i často na Discordu třeba koukáme různě na filmy spolu mm -hmm. nebo na seriály, takže s těmi lidmi trávím fakt hodně času a jako nešla bych ven úplně s nějakým jako člověkem, víš, kterýho bych nikdy jako neviděla a teď jako bychom se někde, no jako zase nejsem magorio. Mm. Ale, <laughs> no ale, uh, jo, nějaký, hele, teď jsme měli a přes dva... Discord, jenom sorry, no, ale no. když jak, si pustíte se, domluvíte na film mm, a jo, pak... Jo. A máte tam nějaký ty okýnka, že se díváš na toho druhého, nebo... Ne, my nepuštíme si webky, jenom prostě jo. mlčíme a občas někdo něco řekne, že se zasmějeme, nebo tak. jasně, jasně. Uh, no a... Uh, měli jsme teď pár srazů, vlastně měli jsme nějaký chaty, teď zase pojedeme na chaty. ona se to často rozděluje. Jezdím jako s policajtama, pak pojedu s doktorama. A tam a... ale už jste jakoby real, nebo jste tam nějak? Uh, jako kde? Jako... No, když jste na té chatě. Jo, jo, tam jsme úplně normální. Jo, tam, jako. tam jsme úplně normální, jako sami za sebe. A. Uh, je to fajn a samozřejmě jsou tam nějaký lidi, jako, kteří jsou divní, ale tak to je jako přirozený, někdo je ti sympatický, někdo ne a vždycky tu skupinu selektujeme tak, aby jsme jako měli co nejvíc společného a že se jako bavíme i mimo to RPčko, uhum. jo, to je ten základ, ale jo, teď jsme měli na srazu prostě jako pár divných lidí, kteří prostě úplně jako zřejmě byli asociálové, víš, a uhum. už prostě třeba je tam znova jako ani, ani nechcem a ani to není, že my bychom je nechtěli, ale jako bylo úplně zřejmé, že ty lidi se tam prostě necítí dobře, víš, jakože tak proč je tam jako znova tahat, když prostě to není nic pro ně. Mm -hmm. Jo, já, já úplně rozumím. Úplně rozumím, to je strašně jako zajímavý téma, no tady to. A myslím, že to má docela budoucnost, protože prostě technologie, no. Mm. A lidi se by lidi chodí méně ven. Mm. Tak jak bylo to snad, to si myslím taky zdívala, streamovala, že uh, lidi přestali chodit třeba, nebo málo, méně lidi chodí do klubů a tak. Mm. Mm. Se jako s novýma, je tak? Jo, my chodíme do klubů, že v RPčku vždycky, Aha. no, takže. Aha. A jako, jako pík asi divnosti je, že prostě jako <laughs> Spousta lidí tam jako co panák v RPčku, tak panák i rolo, víš, jakože pijou vlastně za tím počítačem Jasně. a to, no, takže je to hned, no. Mm. A, to, to. a to streamuješ taky, nebo? To ne? Hele, jako já jsem si párkrát otevřela třeba víno, ale jako já moc nepiju a tvrdej mm. vůbec, takže jako párkrát jsem si otevřela u toho víno teď v poslední době, ale uh, spíš tak jako že jenom jako pro, pro náladu, víš, ne nic toho. Mm -hmm. Takže tohle vyloženě um, nedělám. Rozumím. Um, Tyhle, to je segway, jako prase, ale mám tady prostě Secret Crash, ideální kluk, protože si uh -huh. myslím, že to zajímá spoustu, uh -huh. spoustu svých uh -huh. sledujících. Uh -huh. Uh -huh. Máš nějaký Secret Crash, co by třeba ostatní uh, poznali a mohli se tím inspirovat? <laughs> uh -huh. Nemám, nebo ne. jako mám, ale si ho nechci říkat. Tak řekni, hele, řekni toho druhého, nebo ty já zkus říct ne, třetího. Mám... bude publikovatelný, ne? ne, ne jakože, to... tak... mám třeba celebrity jako crash. Já nemám vyložení no, jako crash, já říct jako na to. Crush. Hele, celebrity crash jako všichni ví, že jako... Všichni ví. O, sleduju toho o Pereze, že jo. <laughs> tak jo. Sergio Perez, to je o, závodník Formule 1. A. Oh. Takže tam, hele, jako formule... A co něm líbí? Všechno... <laughs> ne, oh, jezdí rychle, jezdí rychle. Ne, tak uh, jako spousta lidí se mě ptá, proč jako sledu formule 1, proč jsem na tom tak jako, proč jsem tak jim posedla a tak. Uh, tak uh, je to, jako já vždycky říkám ze srandy, že je to jako super sport, že auta, prostě to mě vždycky bavilo a tyhle hmm. věci. Uh, celá i ta taktika v tom, jako celý celý ten princip ty f prostě se mi líbí. No a druhá věc je, že je tam jako spoustu prostě takových jako Um, skvělých uh, prostě v košilích a, a, v zajímavých outfitech, jako ať už v kombinézách, nebo v těch košilích a prostě jako se tam díváš na hezký chlapy, no, tak jako. Co, jako k tomu mám říct. Ne, já nevím, já, já se no. právě ptám, takže A tam je spoustu jako, Pérez. No, Pérez je tam je spoustu hezkých. Jako, asi by většina si myslela, že třeba řeknu jako leklerka, ale já moc nejsem na farmáře, takže mm -hmm. uh, farmáře neberu a pak i samozřejmě Alonso. Fernando Alonso, to a ten je... ještě závodí? Ještě závodí, no. Ne. A teď je dobrý, teď tak. je na beně, po každý, no. Nechápu. No a i Fetl, i jako... ten, Ne, ten už nezávodí, no, ale jako ten říkala. je taky skvělý, jako <laughs> tak to by běl... taky brala všema deseti. A co ti na nich líbí, že jako, že jezdí rychle v autech? Že je... to nebezpečí? ale <laughs> to prostě... asi jako ne, že bych si jako řekla. Min... Takže jsou kompetitivní ne. a že jsou schopní... Že ono je to Ne, těžký, já asi beru jako vizuálem, jenom prostě jo, jako, jakože že to. Jasně. No a pak třeba charakterem, a to je prostě to je jako takový můj, uh, to je takový můj jako vysněný, je Ricardo, že jo, Daniel Ricardo. On je teďko na lavičce v Red Bullu, hmm. tak on je Rák. No a on ah, je jako hrozně. Tak to je jasně. No, on je Rák a on je hrozně jako humorný, takže mm -hmm. se mi líbí jeho smysl pro humor a je takový hrozně pozitivní, sluníčkový, tak to se mi třeba líbí. No. Že mm -hmm. to. No a vyložení jako by type... Um, hele, my říkáme ze srandy, nevím, jestli jsi to slyšel, že mám takovou zlatou šestku. <laughs> ne. Jo, ale... Jako ty, to je problém, <laughs> když děláš se streamerem rozhovor, protože to je neomezená studna jako... Je, yeah, yeah, yeah. Dát o tobě, no. Je to tak. Uh, mám zlatou šestku, ale jako to spíš tak máme jako, to jsme říkali tak v RPčku, víš, jako že... Ale řeknu to na jako mám slavost pro Slováky, prostě, mm -hmm. jo, takže Maďaři... A, a proč? <laughs> takže Maďaři, <laughs> to budou rádi teď Nevím, prostě se mi líbí, když mluvíš slovensky, jako mm -hmm. asi, asi to. Tak ten jazyk a... je takový mělejší, jo. takový jo, jo. jemnější. No, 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 takže jako uh, tam říkáme, že... Protože v RPčku, my RP Ameriku, tak uh, tím, co jsou Slováci, říkáme, že jsou z Kanady, jako Kanaděni, jo, mm -hmm. takže... Kanaděn a byl. No a pak um, uh, jako já jako v tom rpčku říkám, že se mi líbí jako světlejší typy, že mm. nám ráda jako takový ty úplně tmavý vlasy, nemám moc ráda velký vousy nebo tak. Mm. Uh, Takže radši, když je jako shaved ten kluk a je takový. No to zase ne, ale tak víš, to jsou spíš typy a samozřejmě mm. uh, já to neškatolukuju, víš, jako že bych si řekla, že přesně takhle musí vypadat nebo tak. Jde spíš o ten vibe a o Jasne. tu energii, co z těch lidí jde, no, hmm. tak. No a pak, no, Slováci, pak tam jsou brýle, výška... Uh -huh. A uh, samozřejmě tam máme a brýle ne, ano, výška. Brýle tak. ano, brýle, výška ano. a výška jako výška obecně, že jako to, no. Čím no čím a... vyšší, tím lepší. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Uh -huh. Má to nějaký strop, nebo tři ne, metry? Ne, prostě ne má to strop. No a pak tam máme ještě uh, co, uh -huh. co tam je. Jo, samozřejmě dobrý znamení, Jo, uh -huh. jo ale uh... Takže máš prostě máš je obarvený nějak, třeba červená, žlutá. Počkej, máš takový ty týry jako S, jo? Co je S-týr? Znamení? Jo? s je, to je rák. počkej, to je rák, že jo? No, to je jo. rák. Rák a vodní, jako, hele, ne takhle. Či vodnář je S-týr? Ne, vodnář je vzdušný. Počkej, no, vodnář? No, to je. Aha, tak počkej, vodní. Hele, tak vodní je. Tak to je, je. Štír, není vodní. Jo, štír je vodní, že jo? To jsem říkala. No, tak no. počkej, štíral nežije ve vodě přece. No, tak, ale je to vodní co to je znamení. To To není možný. Váha. No, váha Bík. není vodní. Bych taky není vodní, že? Ryba, ryby. Ryba, no tak no. to je vodní, to no. smysl. Ne, hele, jako tyhle všechny věci jsme nějakým způsobem řešili, no. ale uh, já nad tím jako už nepřemýšlím vůbec a hrozně moc lidí mi říkalo, že nad tím nemám přemýšlet, protože já jsem uh, vždycky nad těma věcmi přemýšlela hrozně logicky a mě bavila i matematika vždycky, takže jsem vždycky to tak jako propočítávala mm -hmm. uh, to a teď prostě uh, to vůbec neřeším a prostě uh, to jako přijde nebo nepřijde prostě to, jako nemám nějak, taj... spíš že o tu energii, to je mm -hmm. asi to. Je asi Ale to, víš, že matematika jde? je přírodní věda. Jo? Ano. Hmm. Matematika vznikla takže popisuje přírodní jevy že hmm. z fyziky. No vidíš. Takže já nevím, jestli je na tom něco špatného. Stejně to nakonec, víš, co ty stejně nějak racionalizuješ, spíš to, co ta hlava hmm. ti říká sama a doplňuješ. Podle mě ty myšlenky doplňuješ až potom, co ti řekne to podvědomí něco. Hmm. No... Um nevím, nechávám to jako bait a snažím se to jako hmm. neto, ale uh, samozřejmě závodníci Formule 1 prostě jsou jako... Top. Top. Mm -hmm. Ne, to jsou jako fajn, tam, tam je z čeho vybírat, víš, to je takový, že se na to koukneš, že tam spoustu chlapů, tak jako si řekneš, jo, tenhle je dobrý, tenhle je dobrý, ale nikdy jsem nějak jako neměla to, no, jako že úplně, já nevím, mě teď asi fakt nenapadá žádný jako normální jako Já, kráš, já myslím, že jsi řekla tak, už docela hodně věcí ne. okolo toho, to je, mm. To je taky, že je vidět, že z toho streamu nemáš absolutně problém mluvit na jakýkoliv mm, téma. Mm. Velmi detailně, velmi dopodrobná, a to je jako skvělé. Máš něco, co bys chtěla, kdyby kdybys jsi mohla získat pozornost všech lidí na světě? Mm. Jo. Je jako úplně deep, shit, Ne úplně mm -hmm. deep, ale k zámyšlení otázka. Máš pozornost celé planety? Mm. Máš pozornost celého vesmíru? Co je jenom planety? A mohla bys jim říct něco? Ne, jenom pojďme zpátky na tu planetu, co si ti mm. bude přemýšlet. Něco, co oni tě fakt budou vnímat, budeš mít jejich stoprocentní pozornost. Chtěla bys jim něco předat. Co si myslíš, že by se mělo ve světě nebo v realitě víc uh, dělat? Nad čím by se lidi měli víc zamýšlet? Nebo napadá ti něco, čím bys chtěla nebo mohla zlepšit to, jak se lidi cítí, jak se mají, jak žijí? Já bych, já si rozhodně myslím, že lidi by měli být víc pozitivní, a zase um, vlastně se jako do toho donutí prostě vlastně. jo. Ne, to ne jako se donutit, ale to je, to je právě hrozně těžký, protože uh, ty nemůžeš úplně říct něco jako obecného, protože každý je hrozně individuální a na každého funguje něco jiného. Takže já tady můžu říct jako typy, co pomohly mně a řeknu: A dělejte to všichni. A pak prostě to tady lidi budou dělat a nikam to nepovede, protože hmm. já to nebude jako dělat šťastným doopravdy. Jo, Takže důležitý je si najít nějaký věci, které člověka děje Just name a ty dělat a jako obecně koukat na svět víc jako pozitivně, hmm. jo, takže to a uh, úplně, že bych řekla nějaký moudro, já jako nemám nějaký jako, co bych táhla uh, celý život, asi takový nejsilnější, co je, že pravda a láska vždycky vítězí, mm. jo, tak tím se docela, docela držím a spíš jdu tak v etapách, takže třeba nějaký období se mi líbí něco, tak to mám i sídlem a se vším, a nějaký období něco, nějaký zase tamto a teďkon poslední dny uh, mám hrozně v hlavě, že ne všichni můžou mít všechno. Mm. Jo, takže... Takže asi... A asi. neměl bys to chtít, podle tebe? No, ne, spíš jenom si uvědomit, že ne všichni můžou mít všechno hmm. a myslím si, že vždycky je to nějaký balans, že prostě... A zrovna konkrétně vždycky člověk chce to, co nemá, a někdo jiný to má. Jo, jenomže zase ten někdo jiný to má, a s tím přina, při, s tím přichází zase něco jiného, co třeba nemá, nebo to sebou nese nějaké jako negativní do, dopady a tak. Takže ne všichni můžou mít všechno. No, a myslím mm -hmm. si, že všechno, co je z lásky a pravdy, tak je vždycky dobrý. Jako je to, je to takový kliše a spousta lidí tomu nevěří, ale já si prostě myslím, že když jako něco miluješ a máš, nebo když máš něco fakt rád a děláš to jako z lásky, ať už je to jakákoliv láska, těch forem je hrozně moc, tak to nemůžeš nikdy dělat špatně. Víš jako mm -hmm. že jako ano, můžeš se dostat samozřejmě do fáze, že jako to neumíš, že jo, tak to děláš špatně, ale devo to jako, jako do toho dáváš energii, s jakým jako naplněním jo, to děláš záměrem. A, a záměrem, že jo. Hmm. A, a to, že to neumíš, ale miluješ to, tak je to vlastně ve finále znamená jenom to, že se to jako naučíš, že jo, a hmm. že to jako chceš dělat dobře, protože ten tvůj záměr je vždycky dobrý. Takže asi tak. No. Děkujeme za rady, děkuji moc, že jsi přišla, a ať se daří, budeme, bo já se občas podívám na tvůj stream, protože hezky mluvíš. A... Děkuji. Dí, díky, ať se daří. Ať se já, daří. já taky děkuji. Děkuji moc za pozvání, ať se daří i tobě, i všem divákům. A... Doufám, že budou mít krásný den. <laughs> díky.